Tak já všechny zdravím u večerního streamu. Budeme pokračovat tam, kde jsme včera skončili. Já jsem včera streamoval do dlouho, do 2 hodin. Asi ráno, možná chvilku díl ještě. A jsme live, jo, je to dobrý, jsme live. Já ještě malinkou chviličku počkám, než se sem do chatu navalí všichni ostatní, protože bych chtěl říct, co se tady včera udělalo v tom našem Let's Play streamu. A aby nikdo nepřišel o příběh. Samozřejmě žádný večerní stream by se neobešel bez šálku lahodné kávy. Leo, tvůj aim CSko sem opravdu nepatří. Copak nedařilo se v CSku dneska zase? Zase si něco podělal? Pořád nejseš Lemko? Hele, já jsem pořád Lemko a to už to hraju tak opravdu jednou za 3 týdny, si dám 1-2 zápasy. Styď se. Čekáme na vrátí pořád. Tak pak mám toho moderátora. Hele, Leo, já tě nemůžu nastavit moderátorem, mně to pořád nejde. A tak to naštve, to naštve. Já jsem ti teďka chtěl dát moderátorem, ale prostě to nejde, musím počkat ještě navrátit. Máš za úkol, jestli máš nějaký kámoše na Facebooku, co mají rádi Zaklínače, nebo co mají nějaký... Jestli máš nějaký kámoše pařany, tak tam poslal odkaz na ten stream, protože dneska máme za úkol získat zase další hromadu odběratelů. Při minulým livestreamu jsme měli 17 odběratelů. A to jsme streamovali takovou kokotinu jako Farming Simulator, takže doufám, že ten Zaklínač dám trošku na lepší, lepší reputaci. Možná, když by náhodou Zaklínač netahnul dneska, když už bychom z toho byli přehraný, tak bychom měli další noční stream Outlastu, jako nebránil bych se tomu, jo? Nazdílej to všude, kde to jde, protože bez toho sem nikdo nepřijde, oni ty lidi moc neprochází ty YouTube kanály. Děkuji, děkuji moc. A napiš vrátíme na Facebook, ať hejbne prdelí, protože mi to neto. Mě to tady nebaví, když nehraju. Jo, mimochodem, dneska jsem si stáhnul do Zaklínače ten balíček 16 DLC zdarma. A ono je teda fakt, že to jsou ty DLCčka takový jako kravenky, jo, že to není tak extrémně objemnýho, že bychom dostali nějaký velký dárek, teda aspoň jako některý z nich. A koukal jsem na ty alternativní skiny třeba, tak to co tady vidíme na tom obrázku zrovna, já vám to přepnu do hry. Co tady vidíme na obrázku, tak to je třeba alternativní skin tý Siri, jo. A já si myslím, že třeba se mi líbila asi víc ta Siri klasicky v bílých hadrech, v roztrhaných, plátěných, který běhala ucapkaná, chudák, holka pomlácená, tak mi to přišlo jako, nevím, no, prostě autentičtější. Potom jsem koukal na tu Triss a to zase vypadá úplně jak nějaká divoženka, jak nějaká lesní žínka. Přírodní, což jako taky není, protože to je jako kouzelnice, že jo, a ty mágové nebyly úplně takhle oblečeny, tak mi to taky nepřijde úplně jako zvláštní. Jediná ta Yennefer, tak mi přišla, že ty hadry jsou jako stejně dobrý. Je to prostě alternativa, opravdu je to alternativa, není to, že by to něco úplně překopalo ten zletý ženský. Ale třeba to se mi nelíbí jenom proto, že jsem toho Zaklínače skoro dohrál a jsem zvyklý na ty postavy, na tu jejich povahu, na ten jejich styl oblíkání a proto mi to jako, tam jako třeba nesedí. Vráťa Petra je tu, no neskutečný, přivítejme našeho moderátora v chatu, jo.
Takže mám buď to možnost mít třeba tady tu série, já si asi, nevím, přepnu zpátky, nebo s ní budu. Jo, já musím v menu, aha, ok, teďka už to nejde, tak to nic, tak budeme hrát tady za ní teďka. To je ten skin. Jinak teda speciálně pro ty, kteří tady se mnou nevydrželi až do těch dvou do rána, což byla většina, protože to vydrželo asi jenom dva lidi, plus já. Tak, co se odehrálo, jo? Takže když to vezmu úplně od začátku, tak vydali jsme se hledat Yennefer, přišli jsme do osady, která byla mezi dvouma takovýma válečníma stranama. Dostali jsme za úkol od vedoucího velitele jedné z těch stran, aby jsme zabili Griffa, který tam prostě škodil. Takže jsme vzali zakázku, zabili jsme Griffina a potkali jsme potom v hospodě Yennefer, která si pro nás došla. Yennefer nás odvedla za císařem té druhé strany, jestli to jsem to jako pochopil teda správně. Kde je iPad, nevím. Jo, tady já tě tam hodím, očkej. Tak nás odvedla za tím císařem a císař... Vánoce jsou tady, ano, správně. A císař nám dal za úkol, že máme najít Ciri, což je jeho dcera. To je jeho dcera, která se stala zaklínačkou, my jsme ji cvičili, to byla ta holčička na začátku příběhu. A ona se ztratila. Prostě zmizela a teďka... Moni M je, ano, to je Xosi M je moje přítelkyně. Spolu bydla, ještě nějaký čas. A on ji začal pronásledovat divoký hon. A ten císař se dozvěděl, že ta Ciri je teďka tady zpátky někdy v té zemi. Nazdar. A dal nám za úkol, aby jsme ji našli. A nikdo neví, kde je. A tak my jsme se vydali jako po ní pátrat. A došli jsme až na hrad nějakého barona, který nám vypráví příběh. Protože ta Ciri se u toho barona zastavila, takže mu řekla tomu baronovi ten svůj příběh. A on nám ho teďka vypráví, jako tomu zaklínači. A ten příběh je vyprávěný tak, že jsme se přepli do té postavy Ciri a hrajeme teďka za ní. Místo vyprávění prostě si to jakoby odehrajeme. Chápete všechno? Je to v pořádku takhle vysvětlený? No jo. Řekni Vráťovi, ten má iPada, ten si ho tak neváží, že s ním hází, furt má nějaký rozbitý display, ať ti ho radši dá. Ty, já jsem si půl roku, kurva. Je to v pořádku vysvětlený, já až tak budu hrát a budu odpovídat potom při hraní. Protože už tady 9 minut, keď jsem o kravinách. To víčko sundá, on ten tady teče nějak kolem nebo co? A jdeme na to. Takže Ciri je... Ty si hovado, si děláš prdel, já vím, že jo. Takže Ciri je vyčerpaná, pomlácená, utíká před divokým honem. A... Ne, na někoho narazí, zabij vlky. Ona má úplně nějaký epický schopnosti. Jakože se teleportuje vždycky o kus dopředu. Kdyby náhodou se stream cukal, tak mi to řekněte, protože já jsem zvedal kvalitu druhého streamu, říkal jsem si, že moje připojení rozhodně utáhne lepší kvalitu. A YouTube se s tím určitě poradí, takže když tady ty vědět, kdyby se to sekalo. Jinak, říkali jste mi, abych nepřeskakoval ty scény, abyste jako...
To jsem říkal, no. A já toho o tobě moc neříkám, neboj. Říkali jste mi, že ty stěny nemám přeskakovat, abyste věděli, o co jde. Já když náhodou bych věděl, že jde o něco opravdu jako nudného, tak to prostě přeskáču, pak vám řeknu, co se tam dělo, protože já už jsem to hrál. Já jsem se taky ztratila. Yes. Though also just a little. Does that mean you know which way to go? Not quite. Not yet. But I'm sure we'll find the way if we set off together. What happened to you? This? It's nothing. Co tady děláš? Kde bydlíš? Co tady děláš? How did you wind up here? My father brought me. Told me to follow the trail of treats and eat my fill. He said he would wait. So I started down the trail. Then I saw a butterfly and I ran to catch it and I lost my way. You and your father. When did you leave home? This morning. And did the sun warm your face or your back? It warmed my back. So we must go east. Chytrá holka, ty, to by mě nenapadlo. I'll walk you home. And explain to your parents that they must not lose their children in the woods. We can't go home because of the Wolf King and his pack. Neboj se, já tě ochráním. See what I've got on my back? Wolves fear it. Ty vedlejší věty prostě nebudu brát, jenom ten příběh. Budeme razit. Jak dlouho dneska vydržíte? Zase usnete po 3 minutách? Mařenka. Jo, altem, aha, tak proto mi to nefunguje, ty úskoky. A máš to, bitch. You can come out now. Am I your brave? My father couldn't even do that. Mine could do a lot more. Come. Proč má Siri tyhle ty hadry? Protože to je v rámci DLCčka, se mi změnil její vzhled na alternativní. To jsou ty free DLC, které jsme dostali. Ale změním si je potom zpátky, ale musel bych tu hru vypnout a zapnout znovu, takže to teďka dělat nechci. Protože tam ty bídy se mi líbily víc. Byla víc obnažená. If you know what I mean. No, but stay here. I must see something. Tak co ho roztrhalo? Takhle nějak funguje to pátrání po případech v LA Noir. Když prohledáváme místo činu a různý předměty si prohlížíme a hledáme nějaký důkazy a spojitosti. Lips parted and bloated. Bit clear through his tongue. Rokuznutý jazyk. Immense pain before death. His chest is crushed. Ribs probably pierced his lungs. Something picked him up and threw him against the tree. Jak to nebyl vlk? Something tore his leg off. No, gnawed it off. Tak to nebyl. Ew, that's horrible. Nedívej se. And look away. Moje řeč. What's this? Marrow's missing. Interesting. Břicho. Let's see. His liver's gone. Why are you digging through his belly? Would you mind making certain your laces are tight? The Wolf King's no fantasy, it seems. Except he's a werewolf. Jo, teď mi to došlo vlastně, ten vlčí král, to je vlkodlak. Vlkodlak, no. Had a fall. I bet. The Wolf King got him. Prý zakopl. Why do children get so smart? What we do when the Wolf King finds us? Good question.
I've no silver, but I can make a blade oil. Oil? You mean like we make from rapes? No, a far more special oil. Of dog tallow, wolf's bane, fool's parsley. Blah, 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 blah. What the bullet? You're smart. How do you know these things? Not my father. My uncle. Uncle Vesemir. Máme najít kozí pysk a vlčí mor. Tak, tady máme jmelí, ok. To přesně potřebujeme. Mařenko, radši mi řekni, kde mám najít nějaký ty bylinky, jako jo. Co to je? Co to je zase ten, že jo? Jmelí, no. Tady je, ne? Vlčí mor, výborně. Takže to modrý je vlčí mor. A tady už nic není, ok. O čem ho mají ve tváři ty jizvy i ten hlavní hrdina? No, jelikož to jsou jakoby největší bitkaři, který zabijí ty nejhorší zrůdy, no tak to mají prostě z boje, že jo, protože jejich denním chlebem je... Výborně, kozí pisk. Jejich denním chlebem je zabíjení monster, oni jsou jako prostě žoldáci, lidi se najímají na to, aby je zbavovali příšer, takže prostě to mají zbytky. No, výborně, další. Tak. All right. I have everything. Now for a spot where I can build a fire and brew the oil in peace. Já to změním to. Ty hadry, ale musím tu hru vypnout, to teďka dělat nebudu, takže až potom. What you doing? Greasing my blade. We'll see just how effective Uncle Vesemir's formulae are. No jako sorry, ale ona mě připadá opravdu jako po nějaký brutální emo. To trochu přehnali s tím malováním ksichtu. Děláš srandu, že on mě jako takhle vždycky vychytá, když z tom teleportuju. Tu máš. Bitch. Dělaj, kde se flákáš, pojď sem, tyjo. Okay. You lead. Tak ho sem. It's a bit dark. Afraid? Are you? No. Then I'm not either. Dobrá holka. What? The Wolf King. Now do you believe me? I do. Hide. Ale můžeš to zkusit, Leo. Ty krása. No a je to, tyjo, to byla výzva teda. Oh, haha, lol. Já jsem si vzpomněl na toho vlkodlaka, že jsme ho bitkařili s Geraltem. O to byl záhul úplně neskutečný, ale to si, jestli to dává, nechápu. Je to strašně jednoduchý s ní. Všechny bitky. Have bandages at home. Some spirit? He laid a claw or two on me, unfortunately. A tak se dělají zvy. I've not missed, but my lord, he's a powerful man. He's sure to help you. Might even reward you for cutting the werewolf down. Very well. Lead us to your lord. Yeah. Muzika dobrá. Se díváš na mobilu, Leo? Když přeinstalováváš PCčko?
Mimochodem, co si to kafe se smetanou je docela dobrý. Je to rozhodně lepší, než jsem to čekal. Čekal jsem nějaký průser. No a takhle se ta Ciri dostala tady k tomu baronovi, ke kterému jsme my přijeli se zaklínačem a on nám vypráví ten příběh, jak se k tomu dostala. That's downright striking. So, any chance for that reward? You'll not see one fucking copper. Get out before I set my hounds on you. Že baronovi se ztratila dcera taky nějaká. So, stew any good? Very. Thank you. I'd not eaten in. Clear to see. I'm pleased you like it. Had them prepare a bath for you once you've eaten, and you could do with some sleep. Gretka in the nook behind the hearth. You in the guest room opposite the kitchen. Thank you. I... Shh. Eat now. We'll speak once you've rested. So I ordered my men to watch her, and left her to rest. And? Ah, a topic for another time. No, a topic for now. Talk. That sharpness. Watch your tone, Witcher. We wish to come to an agreement, do we not? Myslíš design jako to zelený, co mám kolem webky a takhle? Nebo toho kanálu YouTubeovýho? Mimochodem, nemám tam to? Nemám tam logo, že tam je? Já ho si schovám, to se tomu zaklínači nehodí. Chceme se přece dohodnout, chápu, co ti jde, pověz mi. Tak, je to důležité. I need every last bit of information available. I understand. But you see, it so happens my wife and daughter are missing as well. I propose an exchange. Find my loved ones, and I shall tell you about the girl you seek. All I know. Domluveno. Fine. I'll help you. I'll find your family. But then you'll give me every bit of information you have. Okay, nechám ho tam, nechám ho tam. Ty jsi tady moderátor. Guard! This man's under my protection. No one's to bother him in any way. Ale trochu ho zprůhledním, já mu to výraznu. Don't stare, I've not grown horns. Treat it as a token of my good faith. When do you see them last? They vanished after the new... Oh, ono to takhle staví, jo. As if whisked away by shadows. What do you mean, vanished? Precisely that. I awoke one morn to find them gone. I'll need to know a lot more than that. Can I see their rooms? What for? I need clues. Anything to latch onto. I'll not let a stranger pour through their belongings. Want me to find them or not? I do. Then let me work. Fine. Fine. But I shall go with you. The doors are locked. Dneska vypadám vyspale, jo. Ne, to je tím, že tady mám tyhle ty monstrozní jedno. A druhý světlo, mám tady dvě světla, které na něm svítí. Mám tady třetí světlo před sebou, který mi dodává barvu pleti reálnou, oranžovou. Tady mám dvě světlý denní světla. A taky to je tím, že... No to je tím prostě. Ale rozhodně... No jasně, to musím mít. Jsem se došel přepudrovat. Sice nevím, jak se to používá, ale určitě jsem to udělal. Ale dneska jsem právě spal málo. Dneska jsem
8 už byl u počítače, pracoval jsem a šel jsem pak 6 asi, nebo v půl 6, nebo před 6, nebo tak nějak asi 6. Jo, počkej chviličku, hned se přepnu. Já mám to logo trochu zprůhledním, tak to tam nevadí. A jdeme si teda prohlídnout komnaty jeho manželky a dcery. Did I what she asked? Haven't got a clue. Papa, is that deer's womp on the other side of the wall? Oh, ha, ha, ha. Oh, what's a trophy? I pity any bastard who's hurt her. I'll fly alive. Oh, tady to vykrademe. Try not to make a mess. For their return, I want everything to be as I left it. And an old key. Wonder what it unlocks. Jsem ještě brá kalamář. Anise. Sandalwood. And something else. Saffron. Damn ugly for a doll. The kind you'd stick with pins to hurt someone. Jdeme po vůni. Jdeme po vůni, kterou jsme tam si načuchali v tom pokoji podezřelou. Fuck, little prick. Fuck. Well, bring out the gimp. Think the gimp's sleeping. Well, guess you just have to go wake him up. Jakýho Thiefa myslíš? Já jsem hrál Thiefa akorát Deadly Shadows, to byla asi trojka. Konečně třeba sličí pálinka, pálenko jsem potřeboval. Takže Deadly Shadows jsem hrál, to mám dokonce originálku nějakou doma. Asi z levelu, to bylo v levelu nebo co, jsem měl předplatný levelu 2 roky. Nějakým roce 2000. Proč beru ty kůže, ale se docela prodat, ne? Nebo tak něco. No tak kam šla ta vůně, kam nás jako zavedla? No sem, ne? Jo, špatná místnost, no jo. Já nechci žádný úsměv už, tyjo, ani hrnky, já chci jenom vodu. Nějakou tu, je, já to beru vždycky omylem. Prázdnou lahev, jasně, a potřebuju alkehost. Výborně, tak ho máme. Tady vykradu všechno, beru jako v Oblivionu, jako v Oblivionu, tak. Nebo v Skyrimu teda. An altar. So, the Eternal Fires made it to Velen. Posledního jsem nehrál, Thiefa. An altar. So, the Eternal Fires made it to Velen. Vypadalo to dobře, ale vypadalo to trochu moc přehnaně. Mám nějaký ty dopisy, ne? Jsme si měli přečíst nějaký dopisy, nebo co jsme tam získali. Modlitba. Dopis, to už máme přečtený. Tady taky všechno. Já nevím, jako já tady mám prohledat místnost za klinickýma smyslama. Ale to už nebylo to prozkoumávat, přeci ne. Tady. Tady není nic červenýho. A tady. Taky není nic červenýho. Což bych to uhasil. O. Oh. To neuhasním prostě, okej. Okay. Jdeme zpátky nahoru, já si myslím, že to je nahoře, že na té minimapě, že mi to plete, že to je o patro ještě nebo o dvě. Nejseš na streamu sám, jsme tady 4, ne minimálně. A jsi tady sám, protože si nepřijed kámoše.
jak jsi měl. Tak. So Siri was here. Siri must have used these. Looks like she left in a hurry. Siri must have used these. Looks like she left in a hurry. The Natural Obscurity of Curses by Lydia Van Bredevoort. Where'd Siri get this? A spinning top. Gritka's toy. Tak. Mám všechno. Prohledej místnost pomocí zaklinačských smyslů. What? Sklapni. To je něco hledám, nevidíš. Odlitek beru. Odlitek taky beru. Esenci beru. Esenci beru. Taky dobrý věci, ty jo. Knedlíček, ježiš, co beru knedlíček. Nechci žádný knedlíček. Tak ještě jako opatrovejš, nebo jako nějakou jinou místnost? Tak asi jinou místnost ještě. Fuck. Fuck. Jo, jasně, jinou místnost, už to chápu. Co tady proběhnu, zbytečně úplně. Tato místnost, tady to je. No. Výborně. Wooden candlestick. Stem's broken. Zlomená noha od svícnu. To je vodítko. Tady bude něco rozbitýho ještě. Fresh flowers. He expects them to return any minute. Takes hope. Má naději. Okno zavřený. Walls a different color. Something used to hang here. A to není okno, tam byl nějaký obraz, který tady měl viset. To znamená, že tady ten obraz, že jo. Tady měl viset. The Baron and his wife. Look happy enough. What's this? Gotta wonder who wanted to hide the hole. And what's on the other side? Do Zaklínače není žádný multiplayerový mod. Já jsem koukal, že do Zaklínače jdou dělat mody. Ale koukal jsem, že jsou jakoby hodně jednoduchý, no, zatím. Takový kravinky. Jenom, žádný takový velký mody do toho nejsou. Nebo já o nich teda nevím. It gets interesting. Piece of wood looks like the stem of that candlestick. No coincidence there. Fight might have happened here. I'll look for clues. Tady bylo něco odřenýho, ne? Jo. Rest of the candlestick and wine stains. Somebody smashed a bottle from Toussaint. Yeah, Everloose. Hala, skrabantex. Hit with a heavy object. No tím svícnem tady rozbili tu stěnu. Schovali to obrazem. Tady jsou škrábance. Deep nicks. Hit with a heavy object. To bude těžko svícnem, že jo? Ale mohlo by to třeba vínem. Prohledej místnost, cože? Cože? Tady mám dělat, sakra, já vím, že jsem se tady jako v tom motal. A jako taky jsem to nemohl přijít, jo, ale... Sakra. Rest of the candlestick. A nemám to v tom inventáři náhodou tu knížku, co mám přečíst? No ty jo. Potřebuji help. Připojím mobil k PC a nezapíná se mě. Ale to nabíjí. Ale to je, jestli máš Android, tak je to někde v nastavení systému, tak je tam
Něco s úložištěm, tam je položka úložiště, tam se někde asi dá nastavit. Tadyhle ta knížka. A tady je Káča. Somebody smashed a bot Aaron and his wife. Seems they had friends in high places in Vizima. No, tak to mi nepomohlo. Cože? Hej lidi, poraďte mi, co tady mám dělat, sakra. Já si problém s baronem. Teď mě řekne, že jo. Don't talking around. Found a doll in Tamara's room. Tell me about it. What could possibly be so interesting about a doll, Witcher? Looks like it might have been used for some sort of black magic. Where'd Tamara get it? Black magic? Are you barmy? I made it for her. She was four, perhaps five winters old. We were in Vizima on market day and she saw the sorceress, Triss Merigold. Insisted she must have a doll just like her. Must have a doll. Thing of that sort, so I made the doll with my own hands. This is Triss. No offense, but not great with your hands, are you? Why don't you take some wooden rags? Máš to nastavený, jo? Bylo to tam správně, nebo... Máš už to hotový, jo? Can't help thinking I've missed something. Need to take another look. Kaunič od neskatology. Hele, tyjo, já... Je tady je flag? To jsem neviděl předtím. Cože? Ale nemůžu s ním nic udělat. Fleky, a co kdybych šel po flekách teda jako? Tady je flek. Well, bring out the gimp. No sakra. No, vidíš co, jak je to vyřešený. No to snad ne, já se budu motat takhle. No, to je úplně špatně, to ne. Musím jít nahoře, já vím, že když jsem to hrál naposled, tak jsem se tady taky zaseknul, tady v té kravině. Ty, bylo to tady nebo ne? Tady někde měla by nějaká... Co s tou panenkou? Co, hoří to, no. To je toho. Panenka. Hej, to je trapný. To je fakt trapný, co tady on dělat, jako? Svícen, svíčka. Walls a different color. Jo, vysel tady něco, ten obraz tady vysel, ale... That painting? Right size. Walls a different color. Something used to hang here. That painting? Right size. Don't talking around. To je v háji, lidi, to je v háji. Já jsem se tady zase seknul takovýhle kraveně. Can't help thinking I've missed something. Need to take another look. No. What? Nemám fakt něco v inventáři, co bych jako měl použít, nebo tak něco? Nemám. Miliarda panenek, ale to jsou moje cetky prostě, co se to, že jo?
se prodávají obchodníkům, ale... Že by ještě opatro veš, něco bylo? Už není, a co tohle to, proč to nemůžu? Prohledej místnost pomocí zaklínačských smyslů, no dohádejte. Děláte si srandu, že to tady celou dobu svítí takhle, a jako on to neviděl. To nemyslíte vážně. Look happy enough. What's this? Gotta wonder who wanted to hide the hole, and what's on the other side. Na druhé straně nic není. Na druhé straně je packa. Odsvícnu. On dělá to samý znova. Gets interesting. Piece of wood looks like the stem of that candlestick. No coincidence there. Fight might have happened here. I'll look for clues. Tady máš clue. Deep nicks. Hit with a heavy object. Tady máš stojan. Rest of the candlestick and wine stains. Jo, jo, tady rozbil láhev. Yeah, Everloose. Scent hasn't died. Kam pak nás asi zavede? No, zavede nás přeci dolů do toho sklepa. Jo, prkno. Talisman, to je ten předmět tady, jak jsem mluvil o té podesti. Podesti, že tam něco je. Protective. The question is, against what? Won't find much else here. Tak jsme to vyřešili, jo. Ale to se napijeme, čaj samozřejmě. Don't poking around. Recognize this amulet? Yes. Anna began wearing it a time ago. Any idea where she got it? None. Any witches or cunning women in the area? A Pella? Old Coot lives near Blackbow. And there's a cunning woman in Midcops, but I know little about her. She's only recently arrived. If Anna were to see someone, she'd choose the Pella, not the woman. Anna was wary of strangers, newcomers. Wanna have a chat with this Pella? Fair warning, he's a hard man to talk to. Rumor has it he killed his own father with an axe as a lad, then went batty. Now they say he sees ghosts and plows his goat. Not really interested in his hobbies, just want to ask about the amulet. Think I got scabies. Správně. Ne, už špatně, ok. Já jsem ve špatným patře, že jo. Tak. Nabrusím si meč. Co obchodník, co má pro nás? Fancy a gander at our little stockpile. We've gathered ourselves quite the collection. Co nabízíš? Show me what you get. Dobrá karta, to jsem používal. Toto je co? Sleduj stopy na mapě a najdi zaklínačské vybavení. Já nemám peníze žádný. Já fakt nemám prachy. Ty jsou dobrý, ty klapky na oči, ty potřebuju. No a i to sedlo.
A i ty brašny, hej, on má dobrý věci, ale. On má dobrý věci. Tak jsem k němu se musím vrátit potom. Má kompletní výbavu na koně, ty jo, dobrou. Nadí zaříkávačovou chalupu, OK. Že to je krásný pocit čoustat kozu, jo. Kozy teda. Ale já nemyslím ty zvířata. Vy prasata, fuj. To pak jsem zoofil nějaký. Vždycky v noci je to děsivý tohleto. Já vím, já jsem to čet. Tady někde ne, už jsem ten zaříkávač, nebo co? Oh, to ty noční lesní cestičky moc jako nemusím. Bude bitka? What do you want? Wanna talk to the Peller. Too late. We've got dibs on a chat with him. A long one. Já nemám vylepšený ten art, tak v tom případě ho nemůžu použít, nemůžu je ošálit a musím je zabít asi no. Get the hell out. Now. No. And here I thought we'd have a day without corpses. Herb Majors pay top coin for the special bits of rare creatures. Wonder how much we'll get for his eyes. Ráčo, na čem se díváš dneska? Oh, ty krásu, tu sekeru dává tolik, jo. Jednou ranou na půl, dva lidi, jo. Ty krávo. Wow. Gotta wonder about a man who could get Edric's friends all worked up. Květiny. Hey, anybody home? Open up, it's safe now. No bude fajn jako bitka, že bude, ne? What's he, Kay? A bylo. I need your help. Whoa, a man. Nay, a wolf. Grey. Though not old, 'tis he the Peller awaits. Jo, když jste říkal něco o těch kozách, jo? Tak teď se dívejte. Recognize this? Made of spruce wood, strong smell of juniper, designed to protect someone. Freshly cut spruce, sprinkled with goat's blood, then tempered with an incense of earth, smoke, and juniper. For Anna, to protect her. So, designed to protect her. From what? Oh, the dear. Besieged she was, evil all around, wanted to possess her. Old magic, born of oblivion, from dark sources emerged. Old magic? Can you be more specific? Tis not for mouth speech, nor for the touch. A small protective charm, not a thing more a Peller could do. Anna and her daughter are missing. Know where they are?
Nay, no, nay. Pella don't know. But the spirits could know. The Pella will augur, the spirits ask. Spirits, great. Fine with me. Long as I know where to look, where to find them. Lost, must be found. Princess, none better than princess for finding things. Princess, which princess? Princess, my goat, she's fled. Ona mu utekla koza. Those men must have scared her off. Can we get back to the auguring? Koza, která se jmenuje princezna. Without the goat, impossible. No goat, won't work. No a prostě mu jdeme najít kozu, no. Ne. Čincinkam? Tím zvonečkem. Já už vím, jak to bylo, Kvéčkem, ne. Jo, kolečkem. Není lepší quest pro zaklínače, než najít prostě kozu, no. Oh. Ještě někdo, co? Wow, na jednu ránu, jo. Cinkej. Máš kozu. Tady někde byla, že jo? Oh, medvěd. Jo, já jsem si vlastně vypil ten hrom, to nám dává větší útočnou sílu, tak to je jasný, že si je takhle dávám jako na jednu ránu všechny. Hele, koza. Kde? Tamhle. There you are. Princezna. Here, goat. Here, princess. No pohoď, dělej makej. Should have known it would be stubborn. All right, time to try the bell. Come on, let's go see the peller. Dělej, pohoď za mnou. To trvá, dělej. Grafika fakt pěkná, no, to je fakt. Doveď kozu k zaří... Kam jdeš? Já bych někam zdrhla. Dělej kozu, pojď. This area. Good thing I ran into him earlier. Do I really have to keep ringing this bell for you to follow? Ne, fakt si nenarazil předem. Vůbec jsme ho právě nezabili. No pojď, jsme tady skoro. O, to je pěkný, ty paprsky sluneční skrz stromy, to je fakt hezký. Tady ti vezdu kozu.
No, jeden meč je normální ocelovej, ten je na lidi a potom má stříbrný meč a ten je na monstra. Kdybych mlátil monstra normálně ocelovým, tak bych jim mlátil půl roku. On jim neubližuje moc, jako no. Stříbrný je dobrý na ně. Kozičko moje, ty malá sladká potvůrko. Jdeme na to. Can we talk about Anna and Tamara now? Know where they might be? Blood. We need blood. A living being. Fine. Be right back. Be right back. Dívejte se, já přijdu hned zpět ním. Will this do? Kámo, I will back nic neznamená. Musíš tam mít sloveso. I will be back. Mluvil jsi o dítěti, či to bylo dítě? To mě taky zajímalo. Why, Anna's. Anna was pregnant? She was. And she miscarried. Baron didn't mention it. Afraid, perhaps. Or ashamed, or forgetful. Or perhaps he had no wish to remember. Terminator říká I'll be back. A to je zkratka. Protože I will be back se zkracuje na I will be back. I'll be back. The Baron have anything to do with his wife's miscarriage? Jasně, že s tím má Baron něco společného. Foul tempered he is, and he's a fondness for hooch. No doubt makes his temper even fouler. Did he abuse his family? Anna came to you, you must have noticed something. The Pella's old, near blind. But Princess came and licked her hand. So what? She's a wise beast. Only comes to those who suffer. Se naučíš, no? Dítě umřelo. What happened to the child? In a grave thrown, without rite or ceremony, it awoke. Now it wanders, it seeks vengeance. A botchling. White wolf, wise wolf, catch the botchling. The botchling will help. Lead the wolf to the loved ones. Botchlings suck the blood of pregnant women and eat their fetuses. They don't help. Tis a being cursed, and witches lift curses. If the white wolf can't lift it, he should bring me its blood. Blood will always find kindred blood. Whatever I do, I gotta find the botchling first. Seek it at midnight, near the grave that lies empty. If what you say is true, the Baron ought to know where that grave is. Takže Baron čekal další dceru. Nebo prostě další dítě. A to dítě prostě faster. Před porodem nebo při porodu umřelo. A oni ho někdy pohřbili. A to dítě se přeměnilo na nějakého ducha, potracenku, která teďka tady
běhá kolem, řádí a hledá něco. Co to bylo? Kdyby náhodou někdo spadnul stream, tak se něco podělalo, jo? Něco mi tady probliklo. No, výborně vrátilo, tak ti přeju hodně štěstí, aby se to povedlo, že jo? Nám přeju hodně štěstí, aby se to povedlo. Tak, my půjdeme cestovat sem. No, to si moc nepomůžeme teda, ale OK. Lightning strike. Ty tam hoří. Koni. What? No běž, ne? Ty nemůžeš? Můžeš, co blbneš? S tím tvým modem se to má tak, že tě ho nemůžu dát, protože mi to zlobí a když ti tam vyplněn, tak ti to ten mod nepředělá, takže zatím jenom vrátě moder. Moderátor. Oswin. Where's Oswin? Anyone seen him? Believe I saw him heading to the stable. What? Fire. You blind? Nobody willing to put it out? Ain't that simple. Most are afraid. Baron flies into a rage. He takes no prisoners. My brother's in the stable. We've got to save him. He'll burn alive. Him and the horses. See what I can do. Hurry now, quick! Zažaluj Google, ano, správně. Zachraň podkoního. OK, to mi nepomůže. A to žebřík. Hej, tak kde jsi? Tady je. Dalej, pojď za mnou, nebo co? Otevři hlavní bránu stájí. OK. A to je kde? Tady, aha. A je to. To bylo těsný doma, jsem tam zařval taky, už mi nestačil dech. You'd been beating them for years. Finally, they'd had enough and fled. Sound about right? Given me no choice. Co tady nasyčuješ, ty vožralo? Ty kořalo jeden. Hej, ten baron, cože? Tu máš ho, vado. Zewicza. We need to talk.
Sit down. You beat them. I never laid a finger on Tamara. Not once. And on Anna? That's another story. She always knew how to spark my ire. You knew they had run away from the start. Yes, I knew. Why didn't you tell me? Wasted my time. Say I had. Say I'd said I had troubles. Couldn't control my wife, my daughter. What kind of flaccid prick would you take me for? To je jedno. Doesn't much matter now. I know how to find them. Ano. How? I know about the baby. Ukaž mi jeho hrob, kámo. Anna and I. It wasn't as it seemed. Seems. All right, I'm all ears. Tell me what happened. The truth this time. I'd been soaking myself 3 days straight. Anna came to me, said they were leaving. I begged them to stay. She refused to hear it. I tried to stop her. She wriggled like an eel. We struggled. She fell. Last blasted thing I remember. Woke up in the morn, breeches heavy with my own piss. A large bump on my head. Sadly, they were gone. Know what that's like, Witcher? No. How the fuck could you? I was left with nothing. Nothing! Only the bottle. What happened next? Next? It only got worse. I awoke at sunset, not knowing how many days had passed. Thought it was all a plowing, drunken nightmare. And then I went to the bedchamber, and Anna was not there. Instead, there was blood everywhere. I knew she'd miscarried. My breath short, my throat locked. I neared the bed and saw it. It lay there, a tiny thing, defenseless, on bloodied sheets, dead. And it was my doing. Maybe you're doing, maybe not. But that amulet she wore could be important, or maybe the fact that she lost it. What did you do with the child? What was I to do? Took it out and buried it. Just like that? Damn you! I gave no thought to a funeral. It was a horror. I wanted it to end. That child had been my dream. I told Anna, the little one, our little one, to make things right. Yet she died before she could be born. Understand, Witcher. My child was dead. I sympathize. I do. Thank you. And know that I hope you find your Ciri. Deal we made means I need to find Tamara and Anna first. Just so happens your unborn daughter might help us do that. What? How? Sometimes miscarried fetuses, if they don't get a proper burial, turn into botchlings. Into fucking what? A cursed creature that draws strength from killing pregnant women. Once it's strong enough, it attacks those who scorned it. But how? How does it know? Blood ties. They're a strong bond. A bond I want to use to find your family. How? One of two ways. Legends claim you can bury a botchling under the family's threshold, perform a ritual, and turn it into a lubberkin. That's a sort of, hob, a guardian spirit that could lead me to your family. And the other way?
We kill it and draw some blood. Take that to the Peller and he does the rest. Do not kill my child. It's suffered enough already. Lift the curse that it may finally rest in peace. Jako příběh teda umí vyprávět hodně dobře, no. Strašně se mi líbí ta atmosféra, kterou dokážou udělat, ty scény jsou hodně pěkný. Whatever we do, we gotta find the botchling first. I'll show you where I buried her, and I'll dig the grave at my threshold. If it turns out we can't transform the botchling into a lubberkin, they can bury us in it, handy either way. The sooner we resolve this, the better. Best do it tonight, at midnight. Then wait here with me. Near midnight, I'll take you to where I buried her. Get word to the common folk. Ought to stay in their homes tonight and draw a line of salt outside their doors. And try to sober up. Do I take a shovel to dig up the grave? Take it. You'll need it, but not for that. Potom nebudeš potřeba, aby si ji vykopal, ale aby si ji zakopal potom. A bit further. Follow me. Koukáte se na to? Co drsný, ne? You give the child a name? No. Why would we? Mistake. Names are powerful seals. Here's the spot. Chose a lovely spot. Damn it, will you relent? I'm plowing now I've done wrong. Good. The grave's dug up and empty. What's that mean? Botchling's on the prowl. Fui. Look. There. Take it in your arms, quick. And if it goes Garrity, it'll bite us in the arse before we know it. Keep screaming and it will turn rabid. It's calm for now. Bloody hell. What happens when it gets growing aggressive? Nerve to moc? It'll bite through your jugular, and you'll bleed to death before I can help. Tell me if it starts wriggling. I'll calm it with magic. Pick it up. Take it in your arms. Good merciful God! Back to the fortress. What? This? As I recall, you were the one who wanted to test the old legends, change it into a lubberkin. Oh, fuck. Galay. Co mám dělat? Time to end this.
svině. To bude asi další fight znovu zase. No jo. Já bych takovýhle hnus teda nechtěl zahat domů. No, so think of one. It's important. It's a girl. What would Anna have named her? Embrace. I name thee, say her name, and embrace thee as my daughter. I name thee, Daya, and embrace thee as my daughter. Good. Now bury the body. To a lubberkin. I'll stay here and wait. You go home. I'll wait with you. Out of the question. But that's my child. The guilt, the responsibility for all this lies with me. Time for parental impulses? It's long past. Besides, nothing else you can do here. But... No buts. Just Witcher's work left to do here. Gotta wait a day and a night for the botchling to turn into a lubberkin. That's it. Go home. And try not to drink yourself stupid again. Oh, ty krásno, to je ústý. To je ústý, no. Já si musím dát další level. To si dáme. Já potřebuju znamení Axí.
Od čeho je mise nepřítele? To potřebuji tohleto. Aby se mohl ovlivňovat v konverzacích lidi. Tak. A jak ho mám vyvolat, nebo co? Jak ho mám vyvolat? Úkoly. Cože? Tam, kde je potracenka pohřbená. To je dole, ale. No, to je tady. Jo. Pravím, chápu. Dobrý. No jo. By blood's power I summon you. With your name I beseech you. Hear my call and arise, Dea. Lead me to those bound to you by blood. Tak. A ona nás teďka zavede. Ona nás teďka zavede za tou naší, za jeho manželkou a dcerou by nás měla zavést, který jsou postrádaný. Potřebujeme už ty lepší klapky na uši pro toho koně, protože to ten naprd, jak on se leká. Jsou tam dva topivci a on už je z toho zmatený, chudák. Not so fast, Roach. Sure wasn't lavender they kept in there. Horseshoe. Might be worth looking around, though. A pitch burner could afford a horse. Clothing. They change in here. Tak asi se tady převlíkli, no asi někam jeli, že jo? A bracelet. One of them must have dropped it. Both were here. I'm going the right way. Wants to show me something more. Oh. Jsou ty pavouci, ze kterých potřebujeme vzít nějakou tu látku speciální. A oni zrovna ji nemají, no to nevadí. Koni, pojď za mnou, pojď. Pojď.
Uteč, ty vole, uteč! On bouchne, fuj. Oh, ono jich je víc. Ne, bacha ty vole. Já jsem se na nic neptal asi. No ten oheň na ně zesílám já. Dělej ty potracenko, ty, to by to trvá, já jsem tam rychlejší než ty. Horseshoes missing. Is this the animal that lost one in the smokehouse? Head torn clear off. Takes incredible strength. Must have been attacked by a powerful beast. Surprised him. Hope they got away. Trail goes on. Good thing it doesn't end here. Koni, pojď. Přijde mi to takové Far Cry, akorát jiná doba a příběh i zpracování, nebo myslíš, že to je herně lepší? Hlavně přijde, že Far Cry a tohle to jsou úplně jiné hry. Je to podobný v tom, že... Jestli myslíš trojku, nebo Far Cry 4, ale trojka a 4 jsou stejný, akorát jiný místo. Přijde mi, že tohle to je... Nevím, Far Cry je otevřený svět, střílečka. Tohle to je spíš opravdu na ten příběh, na to vyprávění příběhu a ten svět je hlavně jakoby mnohem víc promyšlený, jo. To Far Cry je prostě jenom jako svět, na kterým jsou věci. Ale tady je svět, na kterým jsou věci, které jsou spolu provázané a všechno to jakoby dává smysl. A kdybych dělal třeba i ty postranní úkoly, tak zjistíš, že... Já nevím, třeba nějaký úkol mě zavedl do určitý osady a v té osadě bylo 5 dalších úkolů a zjistil jsem, že těch 5 úkolů je mezi sebou úplně ukrutně provázaných. A celý to najednou začalo dávat smysl. Najednou si zjistil, že vlastně ty postavy opravdu jsou jakoby reální, že to má každá svůj příběh napsaný, že tam žádná postava skoro není jako zbytečně, jo. A to je tak hustý, že... Ale to byste jako pochopili, kdybych hrával opravdu i ty vedlejší mise. Potom byste jakoby docenili celý ten svět toho zaklínače. A já jsem to dřív moc nechápal, knížky jsem nečetl, až u té trojky mi došlo, jak vlastně je to všechno hodně promakaný, jo. Kam se na to stavil nějaký Star Wars. Ale jako Far Cry 3, já nevím, no. Far Cry 4. Mně to přijde podobný jenom tím, že to je otevřený svět a mění se tam den a noc.
Seems she wants me to take a closer. A co tam zvířata, no? Who's that? At the room. Go on now. What you seek here, sir? Our hut's out of the way. Woeful. We has nothing. We knows nothing. Just need information. Looking for two women, the Bloody Baron's wife and daughter. Not a soul have been here, sir. Sure, not even passing through. Daughter's medium height, about 20. Her mother's thin, about 40. Seen them? That sir came at night, right, Mummy? Quiet, boy. I want to help that woman. She could be in danger. Young'un see no one, my lord. He's a kiddie. Must have dreamt it. I want to hear this dream then. So, kid, who did you see? Who came here? Pappy brought her at night, the lady does the medicines. She was all afeard. Talked about an awful monster, said she had to go back, dunno where to. Mummy and Pappy cheered her up, gave her clothes. Hers were ragged. Where'd the girl go? Your son said enough, no point in playing dumb anymore. Sorry, sir, but you don't look like one of her father's men. Because I'm not. I'm looking for Tamara and her mother. I need to know if they're alive and safe. Tamara is, hoy. She's to my brother's place in Oxenford. But Mrs. Anna, that's another tale. Though anywhere's better than to crow's perch with a baron. Why? Cause he beat her, sir. Beat Mrs. Anna, I means. Everyone knew, but not a one lifted a finger for to stop it. What happened to Tamara's mother? Twer like this. I was awaiting in the old smokehouse with horses. Cold as hell and so dark, couldn't see past two elves in front of ye. Moon had risen high, and still they hadn't come. Began to fear some demon had snatched them. But finally, they came forth, and we sets off towards the river. Suddenly, out of nowhere, a gale arose. Thought it'd tear my head off. And those damn birds, swarms of them coursing o'er the woods, raising a racket to make your ears bleed. Mrs. Anna screamed, bent over into herself. Tamara knelt down, gripped her arms. Twere then I saw it. Fiery marks on her hands. What marks? These, well, like burned on with hot iron on the palms inside. Burned? Já to nedělám oči do kamery. Aye, though these wasn't black scars, scabbed. Krabu na oku. These hot and glowing, as if they burned with raw fire. Děkuji za pomoc. Thanks for your help. The lady. She'll be all right in the end. Jasně, že bude v pořádku. I'll do what I can to see. So here our paths diverge. Thank you, Dea. Go in peace. Taková hnuska. Já mám strašně dlouhý řasy normálně a oni se mi vždycky otočí do oka, pokud to tam šimrá. Zeptej se barona na jeho rodinu. All right. Ještě tě to baví? Nebo už to mám ukončit? Thank you.
OK. To ještě ukončovat nebudu teda. Hlavně to baví. Když jsem to dokázal streamovat včera do 2 do rána, tak si myslím, že dneska po hodině a půl mi to ještě bavit nepřestane. Ale já už si musím jít meditovat, protože mi... Správně, zdravím Tomáše. Dochází lektvary, už mi došly, takže se musím prospat. Myslím, že Tomáš je na našem streamu asi poprvý, ne, dneska. Já bych si s vámi akorát povídal, jo, jenže jak nechcete, abych přeskakoval ty scénky, tak mě prostě nechávám běžet, to jako do toho vám nechci moc kecat a tam se furt jenom mluví, takže těžko si s vámi nějak pokecám, ale rozhodně, když se takhle někam cestuje, tak si dáme nějakou řeč. A zase se kecá. A co jde? What is it? That night when the Baron ordered everyone to lock their doors, stay inside. What did you and the Baron do? Gotta ask the Baron about that. Speaking of which, know where he is? Garden. Spends a lot of time sitting there of late. Drunk. No. Don't drink, don't eat. Just sits. V tom případě tě, Tomáši, vítám ještě jednou u nás na streamu. Vážím si toho, že jsi si k nám našel cestu. There you are. See the hollyhock there. Dneska jsme tady v takovým malým kruhu. Většinou je nás tady hodně, ale dneska všichni vyrazili někam na pivo, nebo co, jsme tady asi ve 4, jenom v 5. She was so content at that. And them, the frilly ones, called birds of paradise in Zerikania. But Tamara called them dragons of paradise. She adored them. Damn shame I'll never learn which blooms would please Dea most. Though it's good to know her spirit's free. Tak to si nere, už si rozchodil Windowsy. Nebo se tam pořád párá s nějakýma fleškama. Musíme si promluvit o té rodině, kámo. Ježiši. No, to jiného, to nevadí. But there wasn't anything we could do. No. Not now. Not anymore. It was too late. That was clear. Should have acted earlier. Taken them all from this damned felon. In this hole. This reasty mire. Nothing could go right here. Got some information about your family. You've learned something? Aha. Tak to je mi chtělý to, kámo. It's a bit chilly out. A už to dáváš na flešku, ne? Ty nemáš od toho normálně jakou tu originálku krabici. What the blazes? She all right? In good health? Safe? Why haven't you brought her back? Never offered to do that. How do you know she's safe? You see her at least? No. But I talked to the man who helped her escape, and then took her in. Tamara is safe and sound. From what I gathered, she has no desire to see you again, no intention to return. I shan't trust some peasant dolt. I shan't trust whoever it has helped her. Ale to já nevím, do kolika bude stream. Počítal jsem, že by byl do 10, ale... Tak nějak jsem si myslel, že se to protáhne, protože u toho zaklínače vždycky vytuhneme strašně dlouho. Ale dokud vás to bude bavit, tak prostě budu streamovat, protože mě to baví pořád, takže já s tím nemám problém. Říkal jsem si, že kdybyste chtěli a už vás nebavil ten zaklínač, tak bych si dal třeba jako noční Outlast, aby jsem se tady zase bál před kamerou a dělal ze sebe blbce. Ale zatím budeme hrát zaklínače, dokud vás to bude bavit, tak když tak si potom řekněte, já to přehodím nebo to skončíme. Ale jinak zatím půjdu to zaklínače. Jediné oficiální Windows, co jsem v životě měl, byly ty, co jsou tam předinstalované a ty jdou hned do pi. Mhm, ok, chápu. Já mám ten samý problém s Nutiasem, protože tam mám Windowsy 7 a potřebuji přejít na 10, nebo ty 7 přeinstalovat. Ale jak jsou tam už základu, tak já prostě nemůžu vůbec nic udělat, jo.
much I can do. I'm grateful. Take this, call it enticement, and this... Jinak speciálně pro Tomáše. Streamuju skoro každý den, skoro každý večer, mezi 6 a 7 hodinou většinou začínám. Až na nějaký výjimky. A mimo streamování se snažím aspoň 2 až 3 díly Let's Playů týdně vydávat, vždycky pondělí, středa, pátek, dám tomu nějaký řád. Dneska jsem rozděl sérii novou simíků, stream, mám tam Let's Play z Minecraftu a ještě nějaký hry plánu rozjezd nový teďka. Takže rozhodně, jestli ti líbí ten stream, tak můžeš dát odběr a o nic nepřijdeš. Když tak tam vrátil, hoď tam Tomášovi odkaz na Facebook. Protože já vždycky minimálně 2 hodiny před tím mým streamováním na svůj Facebook dávám zprávu, že budu streamovat a od kolika, takže ti potom nic neuteče. Why, worthy of one of King Faltest's feasts, were he still among the living? Ciri, come! Our haunt should be yours as I see it! Kundička, to je Ciri. Not bad, not bad at all. But who goes boar hunting with a sword? No bow at hand, no spear. My sword was all I had. Well, you brandished it beautifully. Where'd they teach you that, anyway? A little here, a little there. Nemusíme každému hned vyžvanit, co jsme začne, kde jsme se to naučili, ale zkuďme. She's in the company now. That's right. You're a member of the company. We're drinking together, killed a wild boar as a pack, you might say. But we've no notion how you arrived here. A woman in a man's garb, razor on her back. Who exactly are you? You a mercenary? Jen tak se tuhlá na cestách. I just travel a lot. And I don't always happen upon such good and civil company. Ah, gift of the gab she's got. Here's to good company. Vyřídilku, cože? To je vyřídilka. This I like. Drinks like a lad, knows her sword work, kills a boar as if it were a piglet. A she-wolf, if ever I've seen one. Díky za ty odkazy, vrátil. A woman could swing a sword, I've knowed one, but never seen a lady mount anything but a cock proper. All tipsy on horseback, nothing strange on account they bloody mount them sideways. Perhaps you'd care to wager? Think you can outrun me on an horse? Naturally. What's the stake? Black mare. The one in the stable. Oh, that won't do at all. Brofist. Hele, Leo, díky, že to vnímáš, že fakt si na tom dávám záležet a před každým streamem a let's playem trávím minimálně půl hodiny děláním náhleďáků, skoro hodinu občas. Dávám to dokupy. Natáčím v co největších kvalitách, streamu v co největších kvalitách to jde, koupil jsem si kvůli tomu úplně ten nejrychlejší, nejdražší internet, abych vám tady něco jako předal. Takže dík, že si to někdo všímá, no. Každopádně, taky bych byl rád, kdyby se mi tady ta komunita na YouTube trošku rozjela víc, ono je to jako na prdele. Streamu tady teprve 14 dní, takže se nemůžu jako čemu, není se čemu divit, že jo. Well, that's an awfully gloomy face. Too much of a coward to race a woman. The horse is mine. To race the Baron himself, I'd consider it an honor. Oh, that'd be a sight to behold. Would it ever? Done. But if I win, I take your sword. Jak vůbec může chtít ten Baron, takový prase vyžraný, se mnou závodit na koni, kdy ten kuň ho nemůže utáhnout, ne, pro boha. Jak si vůbec může myslet, že vyhraje? Když ten druhý kůň ponese takovouhle větvičku, jako je Ciri. Mimochodem, jak jsem rozdělal tu sérii v simíkách, tak jsme si tam udělali Ciri. Máme tam Ciri Wild. A je to sportovkyně. Day dawns. Ready?
As ever, first one to the tower. Man chop! Já jsem to chcel, teďka když budu dát F5. Ne, oni to předělali. Já když jsem to hrál poprvé, tak šlo před tím závodem, ono to nejde uložit. Ale když spamujete F5, tak je tam určitá vteřina, kdy to jako uložit jde. A oni to opravili, hajzlové. Takže když budu prohrávat, tak už se to nemůžu vrátit zpátky na začátek závodu. Ona mi přestala sprintovat, ne. Dobře já. You're wind, not woman. Worthy of the best horse. The mare is yours. Thank you. Baron má koně na duhu? Jak na duhu? Jak to myslíš na duhu? Another chance to win. Co to je? Ty ta svinina, jak roztrhala toho koně. Jak roztrhala toho koně, když napadla jeho manželku s dcerou. In an instant all had forgotten the wager. Every man ran to save his skin, even worried to break his neck. Koně na duhu jako na hovno, jo. Some, aye. Jsem to pochopil správně teda, jako jo, ale radši jsem se ptal. But what happened then? I must say, Witcher, seen a lot, but nothing like this, never. Oh, I know that look. You're a fast learner. You'll know the rest once you find my wife. Okay. Working on it. And making piss poor progress. Shut they up. They split up. Hadn't considered that possibility before. But don't worry, I'll find Anna too. Gwyn si nedáme, já jsem říkal, že nebudu hrát vůbec Gwyn na streamu, protože to je akorát vždycky zdržovačka. A jedeme příběh. So long. Wait, Witcher! When you find my daughter, will you give her this? Co to užij na mobilu, Leo. A teď máme najít teda jeho dceru. A on bude chtít, aby jsme ji přesvědčili. O, to slunce, to je krása. A on bude chtít, aby jsme ji přesvědčili, aby se vrátila zpátky za ním. Což samozřejmě ona nebude chtít. Ale já potřebuji peníze. Aby si mohl koupit tady to. To vybavení na koně, no. Blablabla, to nabízíš. A ty prachy nemám, co? Show me what you got. Poškození plus 8. A bylo 156. Tak počkat. Bohem. Tak, já si vezmu sekeru. Protože je lepší. A to je všechno, jako jo. OK. A ten věc mu prodám, budu mít prachy potom na to vybavení na koně. Show me what you got. Tak, tady máš meč. Kolik mi to něj dáš? Cože? Tak málo. Ano, správně, zdraví mě nové příchozí. A já mám 162. A to stojí 320, cože? No tak já nemám vůbec na nic pro toho koně, jo. To mám radost, no tak nic, no tak toho musím ještě chvilku oželet. To nevadí. Nazdár, zdravím tě, Pulzi. Salc Puls, co to znamená? Tady mám koně. Tadyhle, už ho vidím. To je strašně daleko, ta ženta jeho dcera. Go, go.
Musím na nějakou ceduli a cestovat tam rychle. Kam my můžeme cestovat nejblíž, co? Počkej, dovolenou. Co to je za blbost? Ne, to správně vlastně, to je ve stejném státě, tak jo. Oh shit, my tady nemáme žádnou ceduli poblíž, jo. My jsme ještě nebyli vlastně. Tak to musíme dojet, no. Yeah. Zdravím všechny nový na streamu. Čus. Hej, kobylo. Co tam děláš? Pojď sem. That's it, Roach. To je stejně super, jak vy můžete jenom držet ten shift a ten kuň jede. Nic nedržím, kuň jede sám po cestě, se mi líbí. Jinak pro nově příchozí, já už jsem to říkal, já už jsem toho Zaklínače jednou hrál. Už jsem ho jednou hrál a skoro jsem ho dohrál, si myslím, že už jsem byl někde u konce. A jelikož ta hra, vím jak byla ukrutně dlouhá, tak jsem říkal, že teďka budu dělat jenom tu hlavní prostě dějovou linii. Vůbec nebudu dělat skoro žádný vedlejší úkoly, kromě nějakých opravdu hodně rychlých. Ty, já se tady kousnu, to vážně. Vůbec nebudu hrát karty, nic takovýho, prostě jenom jedeme příběh jako u filmu. Protože jinak bychom toto streamovali Zaklínače takových týdnů. Jo, nás to nebude chtít pustit vlastně, že jo, dobytek. No tak něco tady bude špatně prostě. To je pravda, tyjo, jsem zapomněl. Halt, no passage. Case of the plague surface in the city or something. The plague? No. We're to not let folk in the city. It's an order, so I don't, unless someone's got a pass. What kind of pass are we talking about? Well, a normal one. A transit pass. Who issues them? How should I know? I'm a lowly soldier. Who ordered the city gates closed? Word is the king himself. Doesn't want paupers and refugees pissing all over his beautiful city. Apart from which, when folk can go hither and thither, always a chance some spy will slink through. This way, spies got it harder. So, no pass, no passing. This way, you mean? Let me look at that. Missing a seal, the red one. Impossible. Department of Civil Defense forgot again. They're really off their heads these days. Happens, so be it. You may come through. Cože? Já jsem to hrál minule, tak jsem vůbec neměl žádnou propusku. Já jsem tady musel s někým prostě obchodovat na černo, si tady schánět, dělal tady milion... Cože? Milion jiných úkolů. A teďka si jako přijdu a oni mi ji hned dají, jo. What? No tak jako... Jemný pro nás, jo, ale pamatuju si, že jsem tady dělal nějaký úkoly a nakonec jsem tu propusku dostal a oni mi ji vůbec nechtěli uznat, asi nějaký bug nebo co, tak jsem tady z toho mostu skočil do řeky a doplaval jsem tam na pobřeží. Tady najdeme tu jeho dceru, ale ona má na tatíčka jakoby nějaký vlastní názor, ne úplně pěkný, takže rozhodně odmítne se nějak vydat zpátky za ním, ale
Já si tu záplotku přesně jako nepamatuju. Brother said I'd find her here. Wojtek sent you, sir. How else would I know she was here? Wait a moment. I'll fetch her straight away. Huh, to čiče stejná jako moje. Jo, mám kočku. Might you be? My father send you? Yeah, meow. To see if you're still alive and well. I'm Geralt of Rivia. I'm quite alive and extraordinarily well, Geralt of Rivia. Better than I've ever been in this rotten life of mine, and now that you've seen me, I bid you farewell. Wait. We've nothing more to talk about. Got every right to be angry at your father, but he's worried about you. I have a right. Thank you kindly. So good to have the approval of his hired thug. And my father worries only about what to get soused on next. Kočka na streamu, kočka hype, jako vždycky. He's no saint, that's clear. But he's got the whole province on its feet looking for you. Finding you and your mother, seems to me there's nothing more important to him now. I know evil men. He's not one of them. Shame he never showed such concern before, especially for my mother. He made a mistake and knows that. I'm not defending him, just saying. Pořád se mi nepodařilo rozchodit ten ovladač. Furt mi to nefunguje, takže žádný speedrunners, žádný Devil May Cry, žádná FIFA se nekoná jako jo. Musím prostě si koupit ten, musím si koupit nový, nebo já nevím, proč mi to furt vypadává. Wojtek claims your mother had strange marks on her hands. On to nakoupený nějaký hry, který bych chtěl streamovat nebo z ní dělat let's play, ale bohužel jako bez gamepadu to nejde, no. Suddenly, mom cried out, bent over, almost fell off her horse. I rode up to her and saw something strange. Her hands were on fire. Jinak včera jsem hodil do košíku pop filtr, abych se tady nepatlal s tím mikrofonem. A dneska mi volali z toho obchodu, že popfilter bohužel není na skladě vůbec nikde a že přijde jako v půlce ledna. Takže popfilter nemáme a musím ho jako sehnat někde jinde, nějaký jiný, no. What will you do now? Find my mom. You realize that might not be that easy. Don't worry, I'm not daft enough to believe I can do it alone. I've got some new friends now. Powerful friends. They'll help me. Who are these friends, if it's not a secret? No secret. Heard of the Church of the Eternal Fire? A priest helped me contact the Redanian witch hunters. Righteous, brave men. They'll help me. Hence the candlesticks in your room. So you believe in the Eternal Fire? Once the heat of the fire has set your heart aflame, it gives you strength and leads you down the path of truth for the rest of your life. I hope it'll bless you with its warmth one day. Thanks. Thing is, fire's tricky. It's easy to get burned. What about your father? Who? Oh, him. I don't care. I won't go back to him. That bit of my life. Jak to máš, koukám, že si dal odběr, takže díky a vítám tě v naší skupince Pařmenu. Glad you know who I am. Haven't introduced yourself though. Gradon, witch hunter in the service of his royal majesty Radovid of Redania. I'm certain you've heard of us. Rings a bell. If the Bloody Baron sent you to fetch his daughter, you'd best face it. You will fail in your task. I appreciate your concern, but I don't need it.
As for Tamara, she can make her own decisions. Noble of you. A killer for hire abandoning his bounty for the good of another. The hunters and the Church of the Eternal Fire thank you. So the Baron hired a witcher to find his daughter. Interesting. Where are you going to take her? Tamara must rest. She's had a harrowing experience. When the warmth of the Eternal Fire has restored her strength, we shall see about finding her mother. Before you go, your father asked me to give you this. Clara? Father told you to give me Clara. Funny how he thought to buy me back with a memory. Tell him one gesture could never make up for a ruined childhood. So long, Witcher. In spite of all, I'm grateful you gave me a choice. Didn't force me to go back to the tyrant. Hope you know what you're getting yourself into. So long, and good luck. A dačičo. Ty mi nepomůžeš, co? Zeptej se barona. Oh my god. A co zpátky, cože? To je přesně ten typ úkolů, který mi strašně vadí na GTAčko 5, a to je ten důvod, proč si GTAčko 5 znova nezahraju už. Příběh, protože to je furt jenom z bodu A do bodu B, furt tam a zpátky, je to tak strašně otravný a tak zdlouhavý, že... No, prostě napřed, ale aspoň se tady u toho zaklínače to jde jako skákat, že jo. Nabíračka, udělej si sám, to už mám. Tak já už potřebuji ale opravdu se tady vymeditovat. Tak já budu meditovat tady v lázních. Tak, budeme meditovat zase do úsvětu celý den. A oni si nám dodělají lektvary, který potřebujeme. Tak, nice. A měli bychom si už konečně udělat ten lektvar vlaštovku, ale já nevím, jestli na ní máme jako všechny ty, no, všechny ingredience. Tak počkat, jo, alchymie. Elixíry, vlaštovka. Co mi chybí na ní, sakra? Vlaštovičník, tyhle. Kdo by čekal, že na vlaštovku potřebuje vlaštovičník? OK, musím ho najít. Aspoň vím, že je žlutej, no. Tady máme nějakou ceduli. Až tady. OK. Jinak dneska jsem zvažoval jako velice vážně, že bych se vykašlal na hraní a šel bych někam na pivo mezi lidi, jo. A pak jsem si to rozmyslel. Dělal jsem přednost vám na streamu, tak si to važte. Já jdu špatně. Tak, a my jdeme zpátky sem. OK. Takže předpokládám, že jdeme říct baronovi, že jeho dcera je v pořádku, živá a zdravá, ale bohužel nestojí už o jeho společnost. Já mám koně. Pojď kámo. Já nechápu, kdo ji pojmenoval Klepna, fakt to nechápu.
To je dobře, že si toho moc vážíš, ksosi. Jsem hodně zvědavý, jak nakonec dopadne ta česká hra Kingdom Come Deliverance, protože si myslím, že jestliže tohle to je hezký, ten design vesnic a opevnění a měst a takhle, tak si myslím, že Kingdom Come to pozvedne jako úplně o další level dál. Jsem velký fan té společnosti Warhorse a hodně to sleduju tu hru. Jakmile vyjde, rozhodně hned kupuju, instaluju. Jo, on to je potrvá, ještě, okej. Okay. To je tom koni, to je snad pomalejší, než kdybych běžel pěšky. Cože, níž? Já se s tím mapy zblázním. Zdar, chlape. Jak ty po králíci. I'm listening. What do you come to me with? Gave Tamara your gift. How'd she react? Probably not like you'd have wanted. She threw the doll away. Threw it away? Oh, gods, I hoped, despite all. Well, what of Anna? Still don't know anything specific. But I'm on her trail. Well, will you stand there like a knob? Find her! So long. Prověř všechna zbývající vodítka ve Velenu a najdi baronovu ženu. Co to znamená všechna vodítka ve Velenu? Well, bring out the gimp. Počkat, já jsem špatně, asi že jo? OK. What the... Rubble. Tak jako zpátky zase, to si děláte srandu. Ve Velenu, cože? A to je jako kde? No to je tady. No si děláte srandu. Jaký mám úkoly? Tak, rodině záležitosti. Na lovu čarodějnice. Najdi čarodějku své pomocí, nebo se na ně ty obyvatel podhájí. Zjistil jste si jde ve Velenu. Více do lokací. To nás nikam nenavede. Chápu. Takže musíme na ty čarodějnice. Logicky. To už nás nikam navede, OK. To je pokrok. To je pokrok, tak. Je zase zpátky jako kolíci, to fakt miluju tohleto. Počkej, já si naostřím meč rovnou. Počkej, ještě tady, že jo? Je ten pult někde, nebo co? Nebo ne? How can I help you? How can I help you? What are you selling? What's good? Nemáš tam ovladače na internet, děláš si srandu, to vůbec jako ještě existuje nějaký ovladače na internet.
Máš pěkný věci. Bohužel si je nemám za co koupit. Takže mám zřejmě smůlu. Takže zdar. Take care now. We shouldn't. We can't lose hope. Giddy up. Je zajímavý, teďka můžu sprintovat dolů, ale když jsem jel nahoru, tak to nešlo. Nás to vede sem a já tam taky nemám žádnou ceduli. Super. You. Move it. Mohli bychom v podstatě narazit na nějaký poklad opuštěný nebo něco takového, protože už fakt potřebujeme nějaký prachy, jo. Že bychom přepadli nějaký bandity nebo tak něco. Jak už vážně potřebujeme peníze. A ty vedlejší úkoly se mi fakt dělat nechtějí, ale to radši budu mít špatnou výbavu. Ten vlaštovičník taky potřebujeme někde najít. Dobře já. Bitka na koních, to jsem ještě nedělal tady nikdy v Zaklínači. To je vtipný, tyhle. Tak to se jim moc nepovedlo teda. Dělej se jim ho, tyhle, to trvá. To mě nebaví. Máte u sebe koruny. Motus, ty zra díky fakt, no. Tyjo, jsem je zabíjel úplně zbytečně. U sebe nemá nic jako zácnýho. Ale zajíc. Toto by mohl být nějaký achievement, že jsem jako chytnul zajíce. Ježíš. Jo. Tak nic no. Ve Skyrimu to byl achievement, myslím, když jste sejmuli zajíce, protože tam jako trefit zajíce lukem bylo jako nereálný naprosto. Tak jedem. Máme co? Mladí čarodějku. To si pamatuju. To je léž, jo. Jo, já vím, co jste za čarodějnici. Pozor! Tomáši, mám v plánu natáčet z Minecraftu minihry a mám v plánu si rozjet server. Takhle, já jsem měl vlastně server, na který jsme tady hráli prostě ve dvou, ve třech. Myslím si, že ten server by utáhnul tak do 10 lidí.
Ale z nějakého záhadného důvodu mi to přestalo fungovat a tak čekám, až budu přeinstalovat Windows a pak to rozchodím znova. Takže rozhodně bude série, kde budeme hrát multiplayer na vlastním serveru. A rozhodně, to bude za další dobu, řeknu třeba za měsíc, za dva. Ale rozhodně chci natáčet i sérii z miniher, nějaký stavění a takový ty kravenky, ale musím to nejdřív pořádně pochopit. Takže tak. Got a matter for your village witch. Know where I can find her? I don't bother with her myself. But ask my man. He'll know. Twerked his back so bad last week he could hardly move. So I sent him to the witch. Came back sprightly as a foal. Where is he? In the yard, no doubt. Pain's gone, but sleuth's set in now. Should be hunting foxberries to feed our young ones. Marion's lad. Now that man, he knows how to provide for his family. Caught some water rats last. They had food for days. Not one of the Baron's men, are you? Good day. Heard you know where to find the local witch. Who told you that? Your wife. Daft wench. Leave me be and don't listen to that nattering sow. We've not had a witch, shaman, nor cunning wench in ages. You sure? Give it a think. Won't take no for an answer, will ye? Ooh, all right. Know the small pond near the village? Path leads off from it. Follow to je přesně ten důvod, proč jsme si kupovali tu schopnost na akci. On vždycky jim oblbne tu mysl a oni vyklopí všechno, co potřebujeme. Don't harm her, sir. Word of your kind's reached these parts. My kind. Well, the witch burning. Já čarodějnice neupaluju, kámo, to si no splet někým. Worry. I'm not out to hurt your witch. Ooh, a weight off my heart, sir. She only arrived a short while ago, but she's frightfully wise. Even pleasant on the eyes, if you like them skinny. Thanks for your help. Farewell. Největší sranda je, že my si to s tou čarodějnicí opravdu rozdáme. Bude naše druhá porno scéna v Zaklínači zatím. Se voholit. Miss, cows are wheezing, won't rise from the barn floor, pus streams from her snout. Do I look like a dairymaid to you? No, miss, but you know things. 'Tis our last cow, none other left in the village. Rest died of hunger, or soldiers let him off. Oh, we're as good as dead without her. I shall give you herbs. Mix them with water drawn from the spring at midnight, then make the cow drink them. But first, you must clean out your barn thoroughly. Is that clear? Thank you, miss. A thousand thanks. Enough. I've had my fill for the day. Go home. She's in effect. We'd best come back on them. Anyone home? Tahle ta čarodějka má ukrutně jakože postranní úmysly a musíme si na ní dávat velký pozor. Já když jsem to hrál poprvé, tak jsem to nevěděl, jsem si to neuvědomoval a skočil jsem jí na špek a nechal jsem se svést, což tam samozřejmě udělám teďka znova, protože to chci vidět, že jo. Ale nedopadne to dobře jako. Trochu spoileruju, ale nedopadne to dobře. Ksosi teďka by si měla jako spozornit, protože tohleto je to, o čem jsem mluvil. Jestli ta scéna s Baronem a jeho dcerkou mrtvou byla jako dojemná, nebo jestli to bylo jako wow, tak tohleto je mnohem epičtější.
Cože? Já jsem blbý, já jsem si... Ty krása, takový skater, ne? Ha. Power slide. Já jsem si nepřečetl ten, to zadání úkolu, tyjo. Recept na oční linky, OK. No jo, to je co ty knížky, že? Managed to amass quite a book collection. A pentagram in chalk. Powerful aura. Must be some artifact or... So this is where she disappeared to. A teďka tam bude nahá ve vaně. Teď nikdo neutíkejte. Bude menší porno scéna. A potom bude větší porno scéna. Není to náhodou ten? Černošípek. Ne, já potřebuju vlaštovku nějakou, vlaštoviční. Ale rozhodněte se. Jestli to mám teďka stopnout, nebo jestli mám ještě pokračovat. Protože teďka je ta chvíle, kdy se začne odvíjet takový docela krátký příběh, ale pořád to vyjde docela nadlouho. Užijte si porno scénu. Spíš takový softcore porno scéna. No, to talk. Turn around and wait. Vypadá staře, co? V obličeji. Tělíčko pěkný, ale v tom obličeji mi pořád si říkám, že jaká stará, jako 45. Ale Bůh ví, jak to ty čarodějnice mají. Kira Metz, deep in the heart of Velen. Thought you hated the countryside. I can assure you I do. Now more than ever. Heard a witch lived out here. Never would have guessed it was King Foltest's former advisor. I'm so pleased the world's still able to astound you, Geralt. I actually envy you that sense of wonder, common in children, knights errant, and morons. Someone's grown irritable. Is that any way to greet an old friend? I believe I greeted you with a pleasant view. Now tell me what brings you here. I'm looking for a certain young woman. Oh really? Who? I'm looking for Ciri. That Ciri. And no one can know, understand? Cirilla is here. The girl once sought by the Lodge of Sorceresses and practically every ruler on the continent has landed here in Velen and I know nothing of it. What is she doing here? Indications are she's hiding from someone. I heard she quarreled with a witch, but if you don't know anything, sure you haven't seen her? I'm certain I haven't. But recently someone asked me about an ashen-haired woman. He claimed she would stand out from the peasant crowd. Who was it? Not so fast, Geralt. No humble plea, no offering for the witch. My undying gratitude. Good enough. It's nothing to sneeze at, but you've a knack for getting into trouble. I should probably ask for something more immediately deliverable. Oh, sod it, don't give me that look. I know it's Ciri we're talking about. It was an elf, this individual who asked about Cirilla. No flea-bitten Scoia'tael slob either, but an elven mage. He say what his name was? He didn't. And he wore a mask. Very secretive all around, but I liked him. He was intelligent and composed. He say what he wanted with Ciri? Only that they were to meet in Velen. He wished to know if she'd arrived before he did. He leave any message for her? No, but he asked that were I to meet her, I should lead her to him. So you know where to find him? Yes, he said he found a hideout in some elven ruins near the village of Midcops. I'll go there with you. Why? Think I'll have trouble finding this place?
have unfinished business with this elf. He promised me something, but he never delivered it. Ty zajíci, cože? I do, that she might be there. And I'd like to see Cirilla too. Let's go then. Yes, let's. Ale fakt se teďka rozhodněte, jo. Já nevím, jak to bude dlouho trvat, celý to ten příběh tady s tou čarodějnicí, ale já si myslím, že minimálně půl až tři čtvrtě hodiny tomu dáme, jako než to dohrajeme, jo. Tady tu story krátkou. Takže buď to tady la. Takže buď to tady zastavím a budeme s tím pokračovat zítra třeba nebo pozítří. A zase takhle večer a dáme se teďka Outlast nebo něco. A nebo v tom budeme pokračovat, ale musíme fakt teďka tu třeba půl hodinu, 30 hodinu fakt odehrát, jo. OK. Hele, dojdu si pro vodu, jsem zpátky za 20 vteřin a jedeme dál. Já se na to fakt těším, protože tahle ta část té hry je fakt zajímavá, on to jako dopadne hodně jako... Je to zpátky. Jsem zpátky. Ještě jsem to svouknul s jinýma potřebama životníma. A jdeme na to, no. Come on. Gvela Glam. Dělej, jsi pomalá. Tadyhle tady měli změnit v DLCčku nějaký outfit, ale i když tady jako uznávám, že to není plně důležitá postava. Teda je důležitá, ale není v celé hře, takže se s ní párat nechtěli. Kafičko bych si dal, ale já jsem jedno dopil. Jedno double presso. What?
Can you teleport us to the other side? I'd rather teleport us home. Ale klidně bych si dal ještě jedno kafíčko, tyjo, to je nápad, sakra, já si měl dát kafe. No, naštěstí tady máme mojí věrnou spolubydlu, která je vedle v pokoji a dívá se na iPadu na stream, takže ta by eventuálně mohla udělat třeba kafíčko. Co, takhle třeba výjimečně ne pákový, ale třeba jedno rozpustný kafíčko, co, takhle se smetánkou, bys mohla, ne, co? Wow, co to bylo, ty, já jsem se lék. Dělej, neschválej se. Neméně. ne. Ale udělej mi prosím to, udělej mi rozpustný. Já vím, že je to sračka, ale prosím, prosím. Já si tam pro něj dojdu. Stačí, když mi ho uděláš a napíšeš do chatu, že už je hotový, já si tam pro něj dojdu. Můžeš mi tam třeba připravit i pár sušenčíček máslových k tomu. Já bych měl si už udělat konečně tu... tenhle tvar kočku, abych jako viděl, jo. Já bych si fakt měl udělat kočku. Jenže já si myslím, že na ní nebudu mít ale ty... že na ní nebudu mít... přísady, no. Hele, kočka, co mi chybí? Ježíš, tady toho chybí. Esence vody a... Hele, musím to prostě svouknout bez toho, no. Bez nočního vidění. Já si myslím, že tam budete mít možná trošku problém, aby, že ten stream je trochu tmavší, ale... Je to, jsou ty plyny, ty se musí zapálit, myslím. Ou, no jo. Jsou toxický jinak. Teďka žádný extrémní příběh se nekoná. Teďka tady budeme fightit v těch kopkách a pronásledovat elfa. Cože? Ona je jinde. Vždyť jsem šel správně, co mi to navádí, tyjo. Ty to jsou krysy. Dělej se jimi, tyjo, to tě jako omráčí krysa, jo. Na to je asi dobrý art, ne? Tohle kinetický výboj. Jako to rozbít, nebo co? Jo. Vylez nahoru, tyjo vado. Ježiši Kriste, já se nedostanu nahoru, nebo co? Tak. No nekecejte, sniper dorazil na stream, jo. Co ti trvalo tak dlouho, kámo? Streamujeme už 2 a 3/4 hodiny skoro. Wild Hunt's teleportation magic is different. Věrný divák sniper. Navigators they call them. They can have 3 helmsmen and a parrot for all I care. I'll not risk that again. Let's go. Wild Hunt got a good head start on us, but we still stand a chance. Have you gone completely mad? We must leave here at once. I gotta know what the Wild Hunt's doing. But we came to find the Elven Maid. Sniper Elici pařil. Kolikátku, trojku nebo dvojku nebo jedničku? Besides. Go on, finish. Wait. Já se pořád odhodlávám na Sniper Elite 3, jo. Ale kupovat se mi to nechce a za to pirátění mi to nějak moc jako nestojí. Leo, usíš na tom? Usíš na kompu? Nebo si pořád na mobilu? Už ti to funguje? Internet na PCčku.
Rozkoumej elfí rozvalený naději informace o mágovi. Alright, alright. Hlavučky, ty máš nějaký suroviny, že jo, vlastně u sebe, když jsi ta bylinkářka. Well, well. A tady jsou suroviny, jsou houby, ty nás nezajímají. O, oh, pozor. That's him. That's the elf. Arvek dva, Gledif. What was that? An illusion? No. Dobře, Leo, dobře tej. Message was definitely for Ciri, daughter of the Gull, Laura Doran's heir. Indeed. It is what the elves would title Ciri. But what was the bit about the sign of her sword? A riddle? Yeah, not a hard one, though. Not if you know Ciri named her sword, Ciriel. Swallow. Come now. Who aside from you would know that? Might have been the point. Your elven mage secured the passage, hid it, so that only Ciri could find it. Co myslíš, počítač nebo co? Že mi rozjede zaklínače. I think he was expecting uninvited guests. Made some preparations. Let's hope the Wild Hunt ran into some obstacles. Well then, let's go. Do you think following the swallows will suffice? We'll see. Certainly hope we haven't lost our way. Ten Sniper Elite 3, já jsem se jako na to docela těšil, ale pak když jsem viděl ty recenze a nějaký videa z toho, tak si myslím, že to je zábava, že to je jako je v pohodě hra. Ale že bych u toho jako nějak extrémně dlouho nevydržel, protože ta hra si myslím, že bude furt stejná, jo. Ale jestli se pletu, tak mi to klidně napiš, no. Třeba změním názor a nakonec si to zahraju. My bychom měli ty přízraky vybírat, protože já si myslím, že já vůbec nemám tyhle ty esence a ty jejich prášky. Takže dobrý nápad je vybrat, no. Co my tady máme hledat? Proskoumej rozvaliny. A následuj symboly vlaštovky, což je. Tady jist není. A ok. Jobs done, děkuji, sosy. Hele, písničko mi to rozjede úplně na pohodu, protože já mám počítač úplně nový, já jsem si ho postavil asi, nevím, čtvrt roku zpátky. A mám tam, doufám, jedny z nejlepších komponentů, co byly v mý cenový, v mý vyšší cenový, prostě třídě. Co jsem si tak jako nabral. Sakra, jsem hovado. Jo, jenom správně, konečně, dobrý. Jo, ono i v té dvojce byly takovýhle podobné úkoly, hele, ale... Ještě to mě bavilo vlastně, no, dvojka, já nevím. A jsem si to zahrál nakonec. Ale spíš bych to viděl, že fakt se to jako nahulváte s Pirátím a když mě to bude bavit, když to budu hrát víc jak hodinu nebo dvě, tak si to potom koupím a dohraju to. Je asasin, fakt že jo. Before the soul eser. Si pro to kafe do kuchyně. No, that's what Ciri named her mare. Horse could apparently gallop like a demon. Good name for a horse. So, should we look for it? Gvela Glan.
na to, že to kafe je rozpustný a že nám došlo mlíko a je tam smetana, tak náhodou v pohodě, takže nemusíš mít strach. Co já mám dělat? Najdi zaklinecký smyslu spojené se sedy. Já si myslím, že musím skočit dolů nebo tak něco. Oh my god. Tady je kůň. A bude něco pod vodou, že jo? Oh. Ty, to je ale na prvě z té kočky, jak nic nevidíte. Zase kůň. Já běhám jenom kolem... Oh! Jenom podle té minimapy, já vůbec nic nevidím na tom obraze. You should be pleased you emerged from the portal in one piece. And everyone still wonders why I hate to be teleported. We must try to activate it. I think that's a... swallow. Sure and safe. To jako stačilo říct vlaštovka, jo? Okej. Jako to, že mi ten počítač rozjede zaklínače, to je v pohodě, protože zaklínače je GTAčko 5 má naplný detaily. Ale to, že mi to rozjede, oh golem, F5, uloženo. Ale to, že mi to rozjede zaklínače a ještě to zvládne streamovat. Oh, já jsem to čekal, já jsem to čekal. Ty krása to nakládá. Na goleva musím asi přes štít chodit. Hej, on chodí na ní a na mě vůbec. Dobře, dobře mi. And that would be that. I knew we'd manage. Grafika hezká, veď? A to vidíte jakoby tu hnusnou verzi na streamu, jo? Já jsem... Co máme padnout, nebo co máme dělat? Ne. Já jsem to říkal už včera na streamu, že když jsem viděl lidi streamovat toho zaklínače, když to vyšlo úplně ta hra, tak jsem z toho byl zklamaný, protože mi to na tom streamu vypadalo jako hnusně, očekal jsem fakt nějakou úplně nějaký orgie grafický a přišlo mi to jako takový divný. Ale když potom jsem to hrál na vlastní kůži, když to člověk opravdu hraje na vlastní kůži, potom na vlastní oči to vidí, tak ta hra je... Což je zvláštní, protože když jsem se díval na ten svůj stream, tak ta hra už takhle vypadá jako dost pěkně, no. Ale opravdu proti tomu streamu je to ještě mnohem hezčí v realitě. Já jsem moc omlouvám, že nic nevidíte, já taky nic nevidím, možná vidíte víc než já. Chceme jít tady v té ženský, protože ona tady má nějaký světlo kolem sebe. Aby jsme něco viděli. Ty krásu, to nás nakládá, cože? Já potřebuji štít, dělej, štít, výborně. Už ho se nemám, ty krásu. O, dobře. Srdce chrliče. Tyjo, fakt. Leo, taky ho poznáš, neboj. No, já totiž normálně, tady v té části hry, už bych měl dávno mít ten lektvar kočku na vidění v noci. A dávno bych měl mít lektvar vlaštovku na doplňování zdraví. Jenže tím, jak nedělám vůbec žádný vedlejší úkoly, tak nedostávám žádný zkušenosti navíc. A jsem jakoby, jak jdu jenom ten příběh hlavní, tak nejsem tak dobrý, jak bych měl být, kdybych tu hru hrál normálně.
Což je jakoby takový napred, no. Ale o to zase to je větší výzva pařit, no. Look, it worked! Look, we've managed to cross the bridge. Tak nějak přemýšlím, která hra v poslední době mě úplně nejvíc uchvátila graficky. Z jaký hry jsem byl vydojenej? No zatím asi je to Star Wars Battlefront 2, tam si myslím, že je graficky úplně nejdál. Hele, vidíte tam něco, nebo to je fakt tak strašně tmavý, že tak nic nevidíte? Je ten divoký hon. Co dvojka? No ne, dvojka, jako... Teďka vyjde Star Wars Battlefront, teďka byla beta verze, hrál jsem jí. Jsi viděl, jak jsem jí hrál? Jsi byl asi na streamu, když jsem jí pařil? Tak to myslím, no. A dvojka říkám, protože jsem pařil... ten první Battlefront. Udělala to ten magický štít, ve kterým jsme jakoby nezranitelný, nebo tak něco. Já se musím držet tady v tom jejím dosahu. Ale ono se stejně něco posere, si myslím. Ježiši, schovej se, tyjo. Ale jak to, že nic nevidíš, to je tak tmavý. Thank you.
bylo easy nějaký to, podezřele. Já vím, no, předtím to bylo na prd. A to mám ještě nastavený, abyste to měli světlejší než já, abyste v toho viděli víc, jo, protože já v té hře fakt jsem nic neviděl, no. Ale to bylo fakt daný tím, že nemám ty schopnosti, které bych tady v té části hry už měl mít, no. To asi poslední portál, jak my ho zavřeme, tak tady... Tomu ne. Hej, ty vody, nemáš meč, ty hovado. To je hovado. To je hovado, on nemá meč. Super. Což v pohodě, holka. What's wrong? It'll pass. That took a great deal of power. If you can't go on. You can't leave me here. I'd never do that. Love to be able to say we could stay here a while and rest. I know. We must go on. They blocked the passage. Maybe I can try. Leave it to me. Soukaš, holka. Moje igny na tuhle dovozeď nestačí. Kde ona? Thanks for your help. Pretty tough slog. Good thing I came with you. You'd never have managed without me, would you? Come now. Yeah, never. Oh, ty to strašně jedovatý. Teď nic nevidíte, já taky nic nevidím, ale vím, že je tady truhla. Just wonderful. A tu si beru. Tak. Co bude nějaká bitka, se epická, nebo já jsem si, že on zdrhne, ne? On s námi přece nebude bojovat. Budu nějak porazit tady ty jezdce z... Jak se to jmenuje? Z divokýho honu je skoro nereálný, jsou nějaký strašný borci, nabušený. You're summoned, one. Geralt, I shall help you. Šaráv, nech to na mě. Stop telling me what to do. Uhni, ženo, patříš do kuchyně. Oh, cože? Cože? Co děláš srandu? Ne, to je nereálný. Cože? Já se nemůžu přiblížit tomu štítu, jo, on mě odhazuje. Ty vole, snad ne.
Musíme na ně chytře. Oh. Oh. Ne, už jsem ho skoro měl, toto není fér. On se uzdravuje, to je hajzl. Dělej ty čokle, vypadni už odsáď. Ono se takhle moc uzdravil, jo. Tak to je hajzl. Ne! Oh yes! Ty kráso, já jsem si, že to nedáme. Witches of Crookback Bog. Try to reach the place where last we were together. Where last we were together, not much to go on. Damn it. Perhaps it's best he didn't leave a clearer message. The Wild Hunt broke in here, surely they saw the projection. They searched everything. And if they had more time, they'd probably have torn the place to the ground. But that doesn't change the fact that we haven't learned anything. Not about the elf, not about Ciri. Well, we know they were well acquainted, and traveling together. The witches of Crookback Swamp. Crookback Bog. Kira, if you're hiding something. But I didn't say... You know these witches? I've never met them, but I've read of them. In an old manuscript I found in one of the huts in the village. It mentions the village witches venturing into Crookback Bog at times to liaise between the villagers and the crones, the ladies of the wood. The crones appear to be intolerant of fungus, but they help the local folk. Apparently, they stop the spread of the plague in Velum. What's your take on this? I'd love to shrug it off as the nattering of so many old women, yet... Ale nebojte, teďka už... Vypadneme tady z těch temných kopek a půjdeme normálně na světlo zase. Something was calling me out into the swamps. One night, I decided to enter the dream consciously. Render it lucid. I confronted the thing directly. It broke contact at once. Peaceful nights ever since. How do I find them? The swamps are vast, dangerous, but they say the crones mark the way for peasants who wish to visit them. The manuscript mentions a chapel in Crookback Bog, and from that chapel one must follow a trail of treats. Treats? Of course. They didn't read you bedtime stories at Caer Morhen. All normal folk know that witches live in gingerbread houses poised atop chicken legs. I'll have to see that to believe it. Tak si hlavně si nedej pozor, až budeš stahovat CS, aby si nepřetížil linku a nepadnul ti můj stream. To je to nejdůležitější. Co budete dělat o víkendu? Máte nějaký plány nebo se budete jenom flákat doma a pořit CS? It's an illusion. I sensed it as well. I expected we might run into such things, so I brought this. Meaning what? Co nám bude hodit tohle ještě? It dispels illusions. It's easy enough to build, so you're welcome to this one. It's bound to come in handy. And each time it does, you will think of me. Thanks. Nazdar, Dave.
Hele, zítra stream. Já zítra musím jet za rodičema a budeme nahrávat nějakou muziku do divadla, nebo co, zase. Takže já vůbec nevím, kolik se vrátím, ale měl bych být kolem 6 už tak doma. A mohli bychom rád zase... Já umím pyrokliky celou dobu. Čum na ně, já jsem ti ukázal předtím. Takhle, chtěl bych dát zítra stream zase. Nevím, jestli to bude přímo zaklínač, asi bychom si od něj mohli dát jako pauzu zase. The magic what now? Lamp. The elf promised it to me in exchange for my help. And since his return here seems doubtful, I must retrieve it myself. If I can find it, that is. Will you help? Yeah, I'll help. Splendid. Come then. Gvella Glan. We're certain to find something here. Cože chceme najít tady, nebo co? Staré dveře, no, já to chápu. Ale to nic nevidím, že jo? Ale já nechci poradit s péroklikama. Já na to nějak přijdu asi. Ale stream, já si myslím, že... Tak 7 hodin by mohl začínat, no. 6 to asi stíhat nebudu, ale 7 je docela reálný, že bychom mohli streamovat zase. Jo, pozor, tady máme zapalovat ty. Jasně, jasně, jasně. Takže tenhle ten byt pro ně zapálený nemůže. Tak zapálíme nejdřív tenhle ten. Ten je v pohodě. A teď ten vedle? Ne, zkusíme na druhé straně. Wait. Something just happened. Behind that wall, a movement. A teď dáme tenhle třeba. Jsou 4 táci jakoby. Že bychom to dali, cože? Oh! To jsme jako trefili na druhý pokus hned, jo. Dost dobrý. A mně dochází jídlo, sakra. What do you think? No inscription, sadly. Sign of the gull. Tohle přeskáču, tohle to není vůbec nějak důležitý. Bla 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 bla. Jediný, co jsme tady našli, je nějaká lampa, která když s ní budeme svítit před sebe, tak nám to ukáže duchy, nějaký mrtví lidi nebo co. Najdi východ. Tam už nic víc není. Dobře no. Tak a vypadneme odsaď už konečně. Takže konečně už něco uvidíme taky. A jak to? Zničím. Jo. Jo, jsme na povrchu. A trvalo nám to jenom 4,5 hodiny. Learn something about Ciri in the end. Something important. Do you intend to venture into Crookback Bog? You must tell me about it afterwards. Don't know that I'll get the chance. Geralt, there are two types of men. Those who see opportunity and take advantage, and those who forge the opportunities themselves. I've always seen you as an example of the latter. Besides, I've a favor to ask you. So, visit me sometime? I'll stop by, you can be sure. In that case, I shall be waiting. See you, Kira. Hey lidi, já jsem to podělal. Já jsem vůbec nečekal, že
tady ty kopky budou tak strašně dlouho trvat, to je úplně neskutečný. Fakt jsem to nečekal. Jo, můžu se tam vrátit. Já jsem tam viděl kulový právě, takže jsem jako odsud vypadnul. Protože nemám kočku. Tady ne, že jo, ale jinde teda. Jo, tady vlastně, že jo, tady bylo spoustu věcí. Tak to si našel nic, co? A co tady jako mám najít? Co tady můžu najít? Tady nic úplně... jako epickýho není. Aha. Ty vole, já mám louč! To jste mi taky mohli říct dřív, to mi to nedošlo. Nejsem na TS-ku, vůbec nejsem na TS-ku. Ty já mám louč celou dobu. Co děláte srandu? No ty vole, já mám louč, jo. A kde je ta zeď teda? Tady. Ty vole, tak já mám louč a chodím tady jako hovado celou dobu. Nalevo, no jestli to je to, co jsem našel už, tak díky. No ty kráso, tak já mám celou dobu louč. Napiš mi, jestli je to ono tohleto. Ou, dobře. To je truhla. Jo, já jsem to čet, že seš to, že seš na druhém účtě. A kamen jenom. Tady něco blikalo taky. Co? No. Ne, já jsem jenom zdál. Dobře, OK. Tyjo, tak já mám celou dobu louč a chodím tady jako blbec pod mě, ne? Oooo, meč, jo. Ty krásu, díky, Dave. Hele, kalhoty jsou lepší, ty si bereme. Rukavice jsou lepší, ty si bereme. Boty jsou lepší, ty si bereme. Meč je mnohem lepší, ty krásu, ten si bereme. No to je k ničemu. Aha, ty jsi hajzo. Ale díky každopádně za rady, no. Gwen, Jarden. Bonusová zkušenost za příčery. Co já tam můžu dát? Co já používám? Vylepšuje vlastnosti meče, když jej vložíš do prázdné, co? Dvě šance na vrávorání, to mi nezajímá, šance na otrávení, to mi moc nezajímá, šance na popálení, OK, možná. Průraznost zbroje, to se mi líbí. I když zbroje...
zbroje u potvor, ty přeci nemají zbroj, ne? Šance na omráčení. Ale oni jdou oni jdou přeci vyndat, ne? Tak já tam dám omráčení, průraznost zbroje, popálení, síla kvenu, třeba, to je úplně jedno, tyjo. Nějaký ty 2% stejně nehrají vůbec žádnou roli, jako. A kde je ještě to místo, jako takhle někde v té hlavní hale, nebo někde úplně jinde? Jsou úplně minul, cože? To je mnohem lepší. Ale to je ten pytel. To je přesně ten pytel, já to nechápu. Toto je tak pěkná zbroj. A toto je takovýhle hnus. Ale jako je to lepší, že jo? Takže to beru, logicky. Co tam dáme? Šance na co? Zmražení. Navrávorání. Otrávení. Myslíš tu lampu na ty duchy? Jestli myslíš tuhle tu lampu? Ne, ona si ji vzala. Tu lampu. Ona si vzala nějakou lampu na duchy, co jsme tady našli už, no. Tam už jsme byli, tam jsme zabili nějaký golema nebo co, já jsem jí pomáhal a máme jako takovou tu zelenou lampečku, kterou svítíš před sebe tadyhle, tady to bylo. Tak to ona už měla. Takže já už jdu ven. Já nevím, co myslíš. Tady už jsem byl. Já jsem v té truhle už byl. Jestli myslíš tuhle tu truhlu. Tady v té truhle už jsem byl. Já si myslím, že jsi přišel pozdě. Že jsi to propás. A jestli ne, jsem kokot já, nebo já to nechápu. Je v té místnosti, jo, cože? Hej, ty si děláš srandu ze mě, ne? Jo, tady, no jo, ty vole, teď to je pravda, teď já jsem tady fightil s tím golemem, nebo co? Jo, jsem Eagle, no. Hele, ale vy to máte světlejší než já, vy tam vidíte jako víc než já, jo, v těch videích, takže asi tak. F5. Potřebuji meditovat, aby jsem si udělal lektvary. Beru lektvar. Já potřebuju na to Quen. Děláš si srandu, já se mu ani neuhnu. Sejmi už ho, ty vole, normálně ho tady dojebej. Rozbíj toho, dělej.
Dobře. Hej, tyjo, Davey, ještě, že tě tady mám. Já jsem úplně zapomněl na to, když jsem to hrál minule, tak o tom jsem věděl, ale... Tady ještě byl nějaký truhlík kolem, že jo? No jasně. A já jsem zrovna říkal, že mám strašně málo peněz, že potřebuji někde sehnat prachy, tak toho to až prodám, tak něco dostanu. Ale stejně mi štve, že ta věc má nějakou cenu a když ji chci potom prodat, tak mi ty obchodníci za to dají úplně... drobný zlomek. Odběratelů mám asi 19 teďka, nebo tak něco. Ale to, že to zase v pohodě, jako po týdnu streamování, po 14 dnech na YouTube. Tak to už jde v pohodě. Tak, a co tady nahoře, tady ještě něco je? Jo, to už jsem byl, okej. Tak teď už konečně můžeme vypadnout pryč. Ne, tady ne, ještě kus dál. OK, jdeme na loďku. Nějaká cedule, já mám za to, že tadyhle je někde cedule, u té lodičky. Není to náhodou nějaká ta zřícenina, kam budeme zachraňovat ten zamilovaný pár. No a nevím, jestli jako tady zrovna chci nějak... se zdržovat. Počkejte špatně, ježiš, kam jsem to doplul. Já vím. Že tady jsou vedlejší questy. Já o nich vím, já jsem je tady dělal skoro všechny. Ale já jsem to tady na tom streamu nechtěl zdržovat vedlejšíma questama, dokud to nebude nutný, dokud jako to už fakt nebudeme dávat, protože budeme mít malou výbavu blbou a takhle. Tak jsem si říkal, ty krásně, jsem tu loď rozbil. Tak jsem ty vedlejší questy dělat nechtěl, protože to strašně moc zdržuje a chtěl jsem udělat hlavně tu linii příběhovou. Tak já jsem skončil jenom u pití kafe, bohužel no. Hele, a co vy ostatní lidi, už tam spíte na tom streamu, nebo... tam taky chlastáte, nebo co tady děláte? A co já plus správně? Plus správně. Tak to je správné. Že to je tohle ta zřícení, na kam my budeme zachraňovat ten zamilovaný pár, nějaký zakletej. No jasně, tady je ten rybář, nebo co to je. Nehul, není to zdravý, kámo, není to zdravý. A hlavně to není vůbec hustý.
Je to jako problém každýho, jestli chtějí hulit nebo ne, ale není to hustý. Tak ne. Tady musí být nějaká cedule, ne, pro boha. Je tady obchodník, tak tady musí být cedule na rychlý cestování. Wouldn't mind a look at your stock. Tak, co máš? Kulový, kámo. Hledáš nahrávací program a poslouchám tě a zítra, kámo, budu doma budovat domácí nahrávací studio. Piano, zpěv, basa, kytary, už mě chybí jen ty elektrický bicí a můžu si dělat kapelu sám. Jsi Magor, ty jsi se přestěhoval do o 5 metrů čtvereční většího bytu a hned tam děláš toho nahrávací studio. A tak jako přeju ti to, že jo? Z té taky budu nahrávací streamovací studio. A ten pokoj... A ten pokoj za 14 dní ani nepoznáte. Fakt to nepoznáte. Co se tady plánuje za divy? Tak co, už máme někam vypadnout, nebo co? Co máme za úkoly teďka, co máme za úkoly? Alchymie, inventář, mapa, úkoly, tak. To mě nezajímá. Dámy lesa, ty jsou teďka důležitý. Já vím, že level potřebný, ale zatím chci prostě na tom streamu jako to a ty vedlejší úkoly můžu dělat klidně jako mimo nebo tak něco, ale... co jsem chtěl? Kalhoty si vzít jiný, co lepší, že jo? A to je všechno. A měl bych si taky někam dojít už opravit ty na to naši výbavu. A musím si přečíst dámy lesa. A ty jsou kde? To je knížka. Dámy lesa. Najdi ježibaby, no sláva. Teďka máme, abych vám to ujasnil, jo. Ježíš, já tam zase nemám žádný to. Žádný testování. Teďka máme najít dámy lesa, což jsou čarodějnice, který byli z nějakého důvodu v kontaktu s tou naší Siri. Hele, já nepotřebuji asi poradit kolem té hry, já si to zatím dávám, ještě jsem nechcípnul ani jednou a... Už jsem tu hru jednou skoro dohrál, takže já jsem jako v pohodě. A ty bys mi tam hlavně dělal nějaký ožralecký keci, o to tady nikdo nestojí, kámo. Očkej, ty to vlaštovičník. Jo! Já potřebuju víc, ale. Co jsi? Já potřebuju vlaštovičník. Tady, co? Ne, to není on. Jo, tak nic. Já vím, že mám malý level, jsem to začal hrát včera. Ale i s malým levelem si to dávám, kámo, vidíš? Já potřebuju zase tady si vytvořit schopnosti. A to. Já vím, že jsem mohl dělat mutageny a různý tady kundoviny kolem, ale jak na to kašlu. Jsem debil.
Kliknu správně, ne? Jo. Jsem takhle obeplout. Ale já asi dopluju na ten druhý břeh. Uložím si to tam a už budu končit, protože... Už streamujeme půl čtvrtý hodiny. Takže půl dvanáctý a já jsem nějaký vymluvený, už to nedávám, jsem unavený. Budu mi z toho oči. Já jsem dneska do kompuči měl celý den od 9 od rána. Každopádně já už se teda s váma začínám nějak tak pomaličku loučit. Dneska to byl takový jakoby utahaný, unuděný stream, ale na druhou stranu ono to tady u té hry se dělá jako hodně napřed nějak to komentovat, protože tady se furt něco děje, furt jsou nějaký cutscény a furt tam někdo něco kecá. A do toho zase nechci kecat já vám. Ale zase jsme jakoby už to docela dost velký kus příběhu. Je, to pivci zase tady nějaký. Vím, že mám malej level, ale jak se to nezblázním, protože zatím si to dávám úplně na pohodu, takže to nebudu řešit. Kdyby jsem se dostal do situace, že budu mít ten level jako opravdu tak malej, že už bych, že už bych nemohl jako pokračovat dál, tak samozřejmě budu dělat vedlejší úkoly a... Zase jak mám malej level, 3 rány hotovo. Okej, budu to zpátky, protože jsem omráčený jako kokot. Jo, vy tady mají hnízdo hovada, už to chápu. Co to bylo, ty vole? Zítra jdeš do práce v 8, cože proč? Čau brácho, já už se taky loučím. Forest, dám ti jeden pěkný kvé. Dělaj tu zaskldlíny, ale jak budeš mít level, 10. level, tak běž dělat vedlejší. Cože? Tví 3 promile jako jsem přečet, ale tu zprávu potom už bohužel ne. No, já vím, tady budou ty babky, ty. OK, tak se mi vrátil, dobrou noc. Jo, ale jsme tady. Takže já to ukládám. Tady se bude odvíjet další příběh. A... Tyjo, to bylo dlouhý. 3,5 hodinky. Já teďka jsem streamoval 3 dny po sobě. Po každý 3-4 hodiny v kuse. Už to nějak nedávám, potřebu si trochu odpočnout. Každopádně děkuju všem, co jste tady vydrželi takhle dlouho. Dělej hlavní líniu, aha. A pak dělej vedlejší, OK. Takový je plán. Takže se mějte fajn, díky za nový odběratele, díky za nový diváky, co se tady ukázali v tom, co se ukázali na streamu a... Jak říkám, asi zítra bude znova stream, počítám tak v těch 7 hodin by to mohlo být. A rozhodně dejte like na tom Facebooku, protože já to tam píšu 2 hodiny předem aspoň.
takže se o tom dozvíte. Samotové, jděte spát, já jdu taky spát a uvidíme se tady zítra, co? Ještě se teda přesouvám na chat, kdyby náhodou tady chtěl někdo mít nějaký dotazy nebo něco, ale vysílání už vypnu. Tak se mějte hezky a zdar.